Dámy a pánové, vítáme vás u dalších Skate News v rámci podcastu Switch živě, čili live. A vítám tady Dana Dusíka. Dane, čus. Čau šindy, jsme se dlouho neviděli, zase je to týden, takže jsem rád, že jsme to zase dodrželi. A jsme taky rádi za vás, že nás sledujete, že nás posloucháte. A velké díky zase Pavlovi, který zase nám takhle poslal dar finanční, moc si to vážíme za veškerou podporu a my takhle aspoň můžeme zase rozvíjet a posouvat to trošičku dál. Přesně jak říká Dan. Děkujeme, Pavle. Ještě když jsme vůbec spustili takhle ten livestream, respektive on ušel a měli jste info, že za chvíli to začne, tak my už ten chat tady samozřejmě vidíme a jenom jsme viděli, jak to sem přilítlo. Úplně říkám, to je blázen, to je blázen. Tam poslal, abychom to už rychle pustili. Přesně, ne? Dělej, už jsem tady připravený, pouštěj to, na 200, toč to. Takže děkujem a děkujem všem, kteří jsou tady živě. Budeme rádi, když nám dáte vědět, že nás vidíte, že nás slyšíte, že všechno jede v pohodě, protože dneska jsme tady bez našeho produkčního Jirky Novosáda, který dělá produkci jinde. Přesně tak, který dělá teďka produkci někde jinde, protože David Lů má teďka taky live stream. Tak doufám, že vy tady zůstanete tohohle live streamu a že tady budeme mít víc lidí než David. Akorát, že vůbec. No. Ne, my samozřejmě to dneska to budeme... To záleží na lidech, že jo? To je pravda. Je pravda, že dneska, když jsem dával na Instagram anketu, jestli budou Skate News, tak nevím, co se stalo, jak to občas jako funguje ten Instagram, ale to storíčko se ukázalo jako docela velkému počtu lidí. A bylo tam možná skoro 300 jako zhlédnutí. Mm-hmm. A opět jsem říkal, ty krávo, to je nějak jako moc. Jako, kdyby i jako třetina z toho se tady objevila, tak by to bylo jako super. Protože většinou se pohybujeme kolem nějakých třeba 40, 50, jednou jsme možná na velkém livestreamu měli i 60 sledujících. Takže kdyby to bylo prostě stovka, tak by to bylo jako brutální. Takže děkujeme všem, zároveň zdravíme Tomáše, Marcela, to už jsou takový vlastně známý tváře, pomalu takový koloriti. A jako to je každý týden, tak i dneska jsme si pro vás připravili. Co je? Já jsem si řekl, že jde tam co malé, no. Víš, že ho zase budeme mít. Budu o něm mluvit samozřejmě, ale chtěl jsem říct, jako každý týden, tak i tentokrát jsme si pro vás připravili novinky ze světa skateboardingu, jak ze světa, tak zároveň i něco z České republiky. Respektive tentokrát to nebude o nějakém uceleném videu, který by za ten týden u nás nebo na Slovensku vzniklo, což je trošku škoda. Na druhou stranu je to pochopitelný. Ta scéna není tak jako velká, aby jako produkovala toho materiálu takový množství nebo tak pravidelně. Zároveň furt ještě není úplně rozběhnutá sezóna. Takže věřím, že třeba v průběhu let bude možný, že každý týden vyjde něco trošku jakoby uceleného. To nebude, ale moc dobře víte, že vždycky, když dojedeme ty ucelenější videa, tak se potom díváme i na Instagram, kde se díváme na takový ty jednak zaběhlý skatery, ale třeba i některý jako neznámý a co je u nich novýho, co třeba napostovali a tak dále. Takže o tom budou zase dnešní Skate News. Ještě jednou tady zdravíme všechny. Pokud vás cokoliv zajímá nebo máte k něčemu nějaký podnět, nebo připomínku klidně, tak ano, pište do chatu. Ať už pozitivní, tak i negativní feedback. Tak. A můžeme to samozřejmě probrat. Co tady píše Pavel? Ahoj, hele, nemáte vůbec zač, hlavně to na nás napumpujte. Napumpujeme, já se taky trošku napumpuju. Děkuju, Dané. Pokud se podíváte ke mně na Instagram, Jakub Šindlář, podtržítko skate, tak jsem tam přesděloval storíčko z Danova Instagramu, Daniel Dusík, kde on vlastně si dal svoji vodu a mě přinesl pivko, takže děkuju, to mě napumpuje. Zdravíme všechny, zdravíme May, Libora. A jak píše Martin, nic proti Davidovi, ale raději Skate News. To nás těší. Tak, tak. Dobrá, my vždycky ty novinky startujeme než těma interníma novinkama a jinak to nebude ani tentokrát. A interní novinka v rámci podcastu Switch je samozřejmě nová epizoda. A nová epizoda, která je v tuhle chvíli už na Hero Hero, tak je epizoda v rámci programu, nebo ne programu, pořadu. Pořadu Switch Off. Kluci se konečně potkali. Myslím, že poslední Switch Off měli
v prosinci, takže se konečně potkali a natočili novou epizodu, která je teďka právě na Hero Hero. Pravděpodobně zítra vyjde nějaká úvodní část i na YouTube, ale pokud chcete vidět tohleto, tak stačí, když půjdete k nám na Hero Hero, kde najdete jednak tuhletu epizodu, ale samozřejmě těch epizod je tam daleko, daleko víc. Mimo to, že tam tohleto najdete, ty epizody, tak tam probíhají i soutěže. Stojí to 5 euro měsíčně, tím nás samozřejmě podpoříte, za což taky děkujeme, je to nějaká další forma té podpory. A díky tomu to máte vlastně jako takhle v té rozšířené verzi, zároveň to tam vychází nějak jako s předstihem, jsou tam ty soutěže a tak dále. Takže za tady tu podporu samozřejmě mockrát děkujeme. A i tady za tu, kterou nám dáváte v rámci těch live streamů. Já už jsem to říkal vlastně minule, ale když to jako tady člověk vidí takhle jako instantně, že to v další Get some beers. Máš jenom jedno, snaží další. Pak si vezmu birla. Já jsem chtěl říct zase, když to tady vidíme takhle, tak je to takový prostě jako, když ti to úplně cinkne, fakt jako do očí, do slova. Takže děkujem a budem rádi, když vám budem doručovat dál takhle ty novinky a vás to bude takhle bavit. Protože sice jsem říkal, že to tentokrát není tolik, ale i tak toho je docela dost. Ale jo, je. A záleží na vás, jestli přijdete s nějakým tématem, které chcete rozebrat, tak klidně pište a my se o tom tady můžeme pobavit. Přesně tak. Zároveň děkuji Marcelovi. Připomínám, v jednom z předchozích Skate News, tak jsme mluvili o spotě, který nám vlastně poslal tady Marcel. A nebudu tady úplně prozrazovat, kde to místo je. Podívejte se právě na Skate News. Myslím, že to byly 9. A dali jsme tam výzvu, že na tom spotě, který je takový jako DIY bang s obrubníčkem, tak když na něm něco uděláte, nějaký trik, tak to natočte, označte nás a potom se tady na to můžeme podívat. Takže i podle tady vlastně Marcelova niku na YouTube možná poznáte, kde ten spot je, v jakém městě. Takže pojďme se vrhnout teda asi na první novinku ze světa. A to je video Spots. Ze světa? ze světa. A tohle video mi teda poslal Dan. Které jsem neviděl, by the way. Já jsem ho ale viděl. Tak, ale nějak mě to jako zaujalo, protože si myslím, že bude mít i přesah i mimo skateboarding, že by to mohlo zaujmout i lidi, kteří občas třeba skejťáky nechápe. Ta představa, když stojíš okolo schodu a lidi na tebe koukají, jak na něčeho debila, jako co na to koukáš, na ten patníček tam, no, na to zábradlí. Takže klidně jako řekni víc, o co přesně tam jde. Tak tohle video, přesně jak říkáš, já bych to možná ukázal člověku, který vůbec právě se skejtem nic nemá, jakoby společného. A ve většině případů, když takhle někde jste na nějakém spotě a začnou vás tam třeba potom vyhazovat, tak hodně často přichází otázka, proč nejdete do skateparku. Jo? Proč jezdíte tady, proč nejdete do skateparku, když na to ten skatepark je a tak dále. Takže v tu chvíli bych tomuhle člověku ukázal tohle video, samozřejmě je anglicky, takže musí umět anglicky, ale myslím, že je jako dobře pochopitelný a s dnešníma nástrojema umělý inteligence si myslím, že by to bylo i easy to jako přeložit. Každopádně je tam jako, tak jako hezky vysvětleno, proč na ten street ten skater jde. Jo, jak vlastně vnímá skatepark, jak vnímá ty spoty, jaký spoty jsou, nebo jaký typy vlastně jako překážek tam může na tom streetu najít. Že tam nejsme jenom o to, abychom tož přišli zničit, ale je to, já si myslím, že dost záleží na tom, v jaké zemi žiješ, nebo v jakém městě žiješ. Myslím si, že v těch jako rozvinutějších zemích, kde je vyšší životní úroveň a jsou o něco napřed oproti nám v Česku, tak ať už to je Kodáň, ať už to je Anglie, ať už je to, my jsme třeba byli na Kypru, tak lidi s tím nemají vůbec žádný problém a víceméně to jako chápou a berou to jako skateboarding jako přirozenou součást toho veřejného prostranství. Jo, za to tady my, kteří jsme byli jako postihnuti, ať už komunismem, ať už jako z různých jako historických důsledků, tak hold občas tady prostě jako nechápou lidi. No. Já teda ještě jednou chci tady vyzvihnout Tomáše, který nám tady dal další příspěvek na pivo, takže děkujem. A já tady na to musím trošku jako možná zareagovat ve smyslu toho, že
Ty jsi ještě docela dost jako v tom skateu, jakoby aktivně díky tomu, že děláš i tým manažera pro konc, byli jste teďka třeba na tom Kypru, zároveň tady po Praze chodíte natáčet. Já už teďka jako dlouho na street to takhle jako nebyl a i když jsme chodili vlastně v rámci natáčení pro Ambassadors, kdy se dělalo video social distancing, tak s postupem jako času a možná s přibývajícím věkem, tak to jako ježdění na streetu vnímám už taky trošičku jako jinak. Respektive, Rozumím, když jsou jako nějaký spoty, kde už vím, že z principu to bude prostě ty lidi srát, tak už jako jsem takový, a to já už ani nejsem ten, který tam jde skateovat, já to tam jdu třeba fotit nebo natáčet. Ale máš vlastně pochopení, proč se ti lidi stěžují. Ale mám přesně tak, mám to pochopení a možná teďka to bude znít debilně, ale já si třeba někdy vnitřně říkám, ty vole, ať už někdo zavolá ty policajty a jdeme do píči. Jako tak jdeš tam, protože tam neparta, ale no, zároveň. No, ale víš, jako, že jsou to některé místa, je někde třeba někde nějaká zahrádka, nějaký kavárny nebo něco a hnedka vedle je ten spot. A úplně ví, že prostě tam jdeš ty lidi jako nasrat. Jdeš tam v neděli, kdy oni mají tu pohodičku a jdeš jim tam prostě třískat tím skejtem. Takže jako tohleto se u mě jako s postupem toho věku nebo jako mění, klidně dejte vědět, vy, kteří teďka nás sledujete, třeba z pohledu vaší teďka situace, jestli furt vnímáte to ježdění na streetu stejně, nebo se vám to taky takhle mění, nebo jste to měli od jak živa, že jste třeba na ten street prostě jako nechtěli, anebo jste to měli takhle jako fuck off. Já jsem jako dřív to moc jako neřešil, prostě šel jsem se tam udělat jako ten trik. Na druhou stranu, já vždycky, když jsem s nějakýma jako lidma debatoval, tak jsem s nima debatoval prostě slušně, většinou jsme se snažili nějakým způsobem domluvit a spíš jsem to většinou jel v té rovině, že jak ten člověk mluví se mnou, tak jsem se s ním bavil já. To znamená, když na mě prostě někdo nastoupil a hnedka jako… Tě chytnul pod krkem a to se mi kanále. Nikdy nestalo naštěstí, ale když na mě takhle prostě někdo jako nastoupil, tak jsem potom i já na ně, respektive i teďka jako v tom… to bude znít blbě, jakoby pokročilejším věku a prostě jsem starší, tak když jsme jakoby někde byli a už ty lidi, někteří byli třeba jenom o dva roky starší, někteří byli třeba i mladší, nebo stejně starý, jo, mě v tuhle chvíli je 32, takže ty lidi už prostě jako v tomhle věku s dětma jsou úplně běžně, takže někdo prostě jde s kočárkem a to. A začne mě tam prostě jako tykat. Nejhorší. A v tu chvíli já tykám jemu. A on mi začne, co mě tykáš? A říkám, tak ty tykáš mě. Proč bych tě netykal? Jsi možná o rok starší než já, tak tady a ty se mnou bavíš tímhle stylem, tak já se s tobou budu bavit úplně stejně. Poslední vlastně situace, kdy si tohle pamatuju, kdy se tohle stalo, kdy jsem fakt jako měl docela jako adrenalin, že ten člověk mě fakt jako nasral. A ano, bylo to jako trošičku vyhrocený to místo, kde jsme byli. Byli jsme právě s Davidem Lu na Václaváku. Jo, okay. Takže jasný, to je prostě jako jeden pokus, že jsi do prdele. Jo. Takhle, byli jsme tam tenkrát i s Liškou, ten udělal Fronkino asi do 4 pokusů a šli jsme a obešlo se to úplně v pohodě, ale David ten se tam dal jeden pokus snad na olí a už tam nějaký týpek prostě volal a byl fakt jako nepříjemný. A víš co, těm lidem, a teď jasný, tohle byl jako specifický jako spot, ale obecně, třeba když jenom skáčíš ze schodů nebo tam jako jezdíš, tak jako je malá pravděpodobnost, že tam něco nějakým způsobem extra zničíš. Těma kolečkama nebo tou deskou. Ale to oni nepochopí. Ale oni to prostě oni nepochopí. Slyší ten, že to prostě hlasité a hned to berou jako, že je to špatně vlastně. Ale to, že tam jezdí týpek na kole s daleko těžším a má tam třeba pegy, které jako daleko si myslím víc zničí třeba tu danou překážku nebo lavičku, tak to už jako jim nedojde. Že? A ty tam nechají klidně jezdit. A prostě skejťáci. Je to čas těžký. No. Já přesně jak si říkal, mám to vlastně úplně stejně, že když je ten člověk, snažím se vždycky se všema vycházet úplně v pohodě, prostě na úrovni, řeknu si, ale chováš se ke mně hezky, já se k vám také budu chovat hezky, ale jako když mi někdo začne tykat, tak už takové, že OK, tak to bude nepříjemný člověk, víš, že. Občas se ale stane, že to tomu člověku to jako vysvětlíš a řekne, jo, OK, tak a jde dál, víš. Jo. Ale jsou pak přesně ti lidi, kteří to jako nejde. A to je právě nejde. Ono, někdy je fakt lepší prostě dobrý den. Nemá smysl se s tím člověkem vybavovat. A no, Tomáš, ale to nemusí být jenom se skejtem. To může být třeba, jsou lidi i třeba staršího věku, kteří nejsou zvyklí na nějaké velké změny, nebo třeba pláznu pod barákem,
ti udělají street art, který je krásný, který je jako umělecké dílo, ale pro ně je to něco nového, něco, co tady prostě neviděli, najednou to tady svítí ty vrata, které tam pomalu reznou, ale pořád to berou jako něco negativního. No. Ale to je ono, jak jsi říkal, že někdy se jim to samozřejmě jako vysvětlí, nebo že to vlastně jako pochopí, nebo se s ním domluvíš třeba, ale pojďme si dát půl hoďky. Jo, když on potom přijde za tu půl hoďku a ty tam furt jako děláš ten trik, tak je to takový debilní. Jo, jasně, jo. Ale když se takhle jakoby domluvíte, tak to jsem právě chtěl říct, jedna varianta je, že někdo na mě nastoupí a tak v tu chvíli se s ním bavím stejně, ale pak jsou lidi, kteří jsou prostě slušní, nebo třeba jsme právě v rámci toho natáčení byli v Kralupech nad Vltavou a to bylo v průběhu covidu. No, a tam vlastně přišli policajti a řešilo se, že jsme jako venku. Jenže my jsme tam byli pracovně. My jsme vlastně jako s Jirkou tam byli natáčet, kluci v rámci Ambassadors. Prostě to bylo jakoby nějaký plnění, samozřejmě dalo by se to jako rozstřílet asi takhle. Ale v tu chvíli, když se s těma policajtama bavíš, podáš jim to nějakým stylem, tak to pochopili. Takže nejdřív to začalo tím, že hele, jdeme k autu, kde máte občanky, všechny se vás prostě jako to zapíšem, blablabla. A prostě je to pluser. A za tu cestu z toho spotu k tomu autu jsme jim to vysvětlili. A vlastně u auta řekli, ale dobrý. Hele jo, tak to je vlastně jako úplně v pohodě, nebo úplně v pohodě, prostě takhle to chápem, ale je tam prasklá dlaždice. Takže na kamerách máme tady, tam zrovna byl Martin Pek, tak vás si prostě musíme zapsat a pravděpodobně se vám ozvou tady jako z úřadu nebo to. Martin ale v tomhle byl docela jako prozíravý, že tam hnedka u zdi byly opřený nový, prostě nějaký náhradní ty dlaždice. Takže on to měl všechno jako nafocený a tak dále, takže nakonec ani nevím, jestli to nějak řešili, jestli se někdo ozval, nebo jak to dopadlo. Ale co tím chci říct, že vždycky se dá s těma lidma prostě nějakým způsobem domluvit. Jo? Ale když potom na vás nastoupí hold, se nedá svítit. Zdravíme další, kteří se připojili na stream. Zdravíme Tomáše Štefku a děkujem za donate. Jsem byla dneska, jste rozjetý jak skate. Vy nám chcete prostě ukázat, že na Skate News je to rozjetější než na livestreamu u Davida Lu. A už tady máme vlastně nějaký jako Jako co třeba říkáš lidem, nebo máš nějaký argument vůči sekuritákům. My jsme třeba byli na Palmovce, jak je dok, jestli víš. A fotili jsme jednu fotku, nějaký var na zemi, jenom, že jsme vlastně ani nic neničili. A přišel, první jsme jezdili teda u těch laviček, jak jsou ty stupňovité schody. Tak tam nás že vyhodil, že je to soukromý pozemek, což nevím, já si myslím, že už tam je jako veřejné prostor. No, veřejný prostor, ale OK. Šli jsme na ten most, kde chodí běžně jako všichni prostě občané tady. A tam přišel zase jiný hlídač a říkal, že jsme na soukromém pozemku, že tady vůbec nemůžeme co fotit. Já jsem právě chtěl říct, že ono tady u těch jako kancelářských budov, bys to může být právě třeba ten dok tady v Praze, nebo jsou tady i další jakoby místa, takový ty jako komplexy, což máte asi i v jiných jako městech. A tam se ve většině případů jako řeší to, že to prostranství třeba, který je u toho, tak je součástí nějak teda toho majetku, té budovy. A oni tady tím jako argumentují. A když bych, OK, a když teď nebereme, že tam skateuješ a že tam fotíš. Taky. Tak je to problém. No, oni totiž tam spíš jde o to, že to nesmíš na reklamu. No, jasně. No, jako ale na když je to účely. Pro tvoje vlastní účely, tak je to jakoby OK. Ale zase, je to asi jak v tom skateu, tak prostě záleží, jaký ten sekuriták je. Nebo tohle je ve všem, že jo. Vždycky záleží na tom člověku, jaký je, jestli je to úplně jako debil, který prostě, a nebo takhle, nemusí to být úplně debil, ale třeba má tam nějakého vedoucího, který mu řekne, a běž je vyhodit. Jo, chápu, je to jejich práce. A to v tu chvíli prostě jako musíte udělat. Ale jsou vždycky jakoby lidi, kteří buď to udělají tady tím stylem, že musíš vypadnout, nejede přes to vlak, bla, bla, bla. A nebo jsou lidi, kteří řeknou, OK, to chápu, ale jo, dokážu se s tou prostě nějak bavit. Ale tohle se mi stalo jak se skatem, ale zároveň i mimo skate, když jsme taky šli jenom něco fotit nebo natáčet. Třeba jestli no, portréty jak je tam fotíš třeba. Hele, třeba na Pankráci tady v Praze je V-Tower. Ta budova Jaromír Jágr byt. Yeah, no, myslím, že tam má. Takže tam jsme třeba to šli jednou fotit a normálně taky vyšel jako týpek z recepce a říká, to bys musel mít tady povolení od těch lidí, co ty byty tady mají. Jo, takže je to takový jako různý. Jestli náhodou tady máme nějaké fotografie, klidně taky napište. Jestli jste... tady, ale to focení si myslím, že je záminka k vyhození. Můžeš říct, že jsem reportér.
Hele, zase záleží asi na člověku, on může říct, no OK, tak mi řekni, s kým to tady máš domluvený, nebo to, může to vždycky, když, řekne, ale, on, když to bude chtít, no, on když bude chtít, ale tak to bude prostě řešit. No, a teď je na tobě, jestli tam chceš jako trávit s ním jako dalších 10-15 minut, jako jenom, jo, to je si myslím jako házení. Já, jako, já většinou odejdu kvůli toho, že mi je líto toho hlídače, protože by mohl být vyhozen z práce, víš, jako, že řekneš si, OK, chápu, hele, šéf tě poslal, tam zhora tě jebe za to, že, nebo tě poslal, že to máš udělat, tak to prostě uděláš. Ale pojďme se ještě tady vrátit k tomu Ježíní na streetu. Mm-hmm. Marcel píše, hele, já mám street rád, ale právě, že lidi nechtějí se dohodovat. Škoda, že už mladáci street, to bych úplně neřekl, že mladáci street jako nejezdějí. Jo, že jasný, občas třeba, co tady ukazujeme, tak většinou jsou to jakoby skateparky, ale já si myslím, že furt i my tady s Danem máme nějakou jako bublinu nebo nějaký jako tunelový vidění, jaký ty jako mladáci tady jsou, ale že tady potom x prostě jako další, který chodí i na ty streety. Jo, jo, takže úplně bych to takhle jako rovnou jako neřekl, že mladáci už jako na street nechodějí, nebo že to nejezdějí. Jako... Ale nebo nich třeba nevíme, nebo to... Takže tak. No jako a okolo, i vlastně v Brně, co jsme řešili, kolik to bylo měsíc zpátky, tak taky vyšlo nějaké jako full verejko, na kluci jezdili na streetu a vůbec jsme je neznali, že jo. Takže hele, když mluvíš o Brnu, tak vlastně zdravíme kapoše. Zdravíme. Čím jsou starší, tím víc chápu ničení toho veřejného prostoru, ale k diskuzi zakonzervovat celé město na úkor života. To je dobrý point. O tom vlastně mluvil i Adam Gabrian, architekt, že když jsou takovýhle místa, nebo vlastně o tom mluví i kluci jako z úúček, že to místo má prostě žít a ten skate ho může nějakým způsobem oživit. Yep. A vlastně i ta lavička, která jasný, je krásná, ale když se na ní sem tam prostě bude jezdit a to, tak celkově... Ono to není o tom, že ta lavička tam za rok nebude. Ten skate nezničí takovým stylem, že nebude tam za rok. Jasný, někoho může srát. No jo, pak je celá odvozku a vypadat. Ale člověk se na to nemůže sednout. Ale celkově, myslím, že... je to, hele, ve mně se tohle třeba jakoby někdy bije, že na jednu stranu se mi tady ten přístup jako líbí, hele, oživí toto místo, než to právě zakonzervovat a to. A zároveň jako vidím obě ty strany. A to si myslím, že je asi nejdůležitější, pokud nás třeba teďka sledují nějaký jakoby mladší skateři, kteří třeba teďka chodí na ty streety a setkávají se tady s tím jako přístupem, tak mít na paměti obě strany mince. Jo, jasný, vidět ten svůj nějaký důvod, proč na tom streetu tam jste, že tam chcete něco natočit, překonat se mezama, udělat super fotku, záběr a tak dále, ale zároveň se snažit vcítit i právě do toho člověka, který vám tam jako říká, hele, nemůžeš to tady dělat. A víc nějaký prostě dialog. No. Přesně tak. Kámo, street je nej, no, a Honza Dušek je zrovna mladák, takže i mladáci jezděj. Dave, já vyrůstal na streetu, jsem zmenšil město u Karlových Varů, před zimu se z těho Varů. Tyve, Honza Jarna, no, a Vavro, to byli jiný streetaři. Tak to jsme rádi, že nás sledují takhle jako OGs. Tyjo, jste se nám rozdělili, to je super. To je fakt, no, že jak vlastně už se více ten skateboarding zmedializoval a je tam i ten fakt, že bude olympiáda, tak i tím tuplem mají jako ti občané větší pochopení pro to. Ale ne, samozřejmě všichni. No. Jako, a nejlepší to bylo za covidu, to neřeší nikdo nic. No a teď já jsem jenom chtěl vlastně s tou olympiádou říct, jo, že to vlastně, já tady trénu na olympiádu. Jako ten, co vyhrál olympiádu, tak myslíš, jako, že jezdí na skateparku? Ne. To já tady musím kvůli olympiádě přece. Tyjo. Jasně. Tak, tak. Ale on zastačí jezdit na vesnici, ještě když něco. Ale já jsem taky z vesnice, taky jsme takhle začínali. Takže tak. Dobrá. Pojďme vlastně na... Jsme se tohle rozpovídali. Super téma, si myslím. Ale ono to je super téma. A ono vlastně další novinka s tím bude furt jako souviset, protože vyšlo video na Thrasheru, který je vlastně ze série This Old Ledge a teďka vlastně tato epizoda je ohledně Pyramid Ledges v New Yorku a vlastně je to video ohledně tohohle spotu. Takže vlastně ta tématika nám zůstává. Já jenom chci říct, že, co jsem neříkal, ale říkám to vždycky, všechny videa, ty ucelený, který se tady ukazujem, tak po skončení tohoto livestreamu samozřejmě tady zůstane veřejně na YouTube a v popisku videa najdete odkazy právě na tyhle ty videa. Takže to nemusíte nikde hledat, vydržte jenom, až to bude jako záznam, sejdete si do popisku a všechno tam máte.
Já jsem říkal, že tohle je vlastně už jako další video z nějaký vlastně série, co Thrasher má. První video, nebo který jsem nějak chytnul, tak bylo ohledně Kurthausu, nebo vlastně jak je to v New Yorku, ten spot, kde třeba i TJ Rogers, kterýho jsme tady řešili minule v rámci jeho Skate Mafia pátu, protože začal jezdit za Skate Mafii, tak tam dělal nějaký triky. Tak tentokrát se podívali na Pyramid Ledges. Ještě předtím byla epizoda, nevím, jak se jmenuje ten spot, ale myslím, že i David tam chtěl skateovat v jednom svém videu, je to taková zídečka. Teď tam zrovna TJ Rogers jezdil, dělal switchhill back five do bangu přes takovouto zábranu. Nevíš? A pak tam dělal switch back tail back spin zase do, jakoby do switche. Mega známý. Je to asi takové jako administrativní budovy velké. Asi když bych to jako viděl, tak bych se jako spojil. Je to prostě zítka a odjíždíš to jakoby 90 stupňů do bangu a s obrovským dropem dvoumetrovým. No, nevadí. No tak to myslím právě. To je to, o čem jsem mluvil, že byla vlastně ta jako epizoda. Yeah, okay. Je to Kurthaus, ne nějaký prostě jako to? Ne, Kurthaus je něco jiného. No to jako Kurthaus je i jako v LA, že jo, jako, ale ten spot. Ale tak tohle to možná se to neříká jako by Kurthaus, ale je to taky nějaký soud, nebo nějaká budova. Yeah, a to jsem právě myslel. Okay. Tak tohle to ono. Takže tady to je vlastně jako další video. Já vždycky hned Kurthaus, tak si spomenu ty bílé zídečky. No jasný, jasný. S tou vysokou manuálkou. Jo, no to je vlastně LA zase. Mm. No, takže pokud tady někdo přesně ví, jak se ten spot, o kterém v New Yorku se bavíme, jmenuje, no tak Dan se podívá, jsem to chtěl dát do chatu. A je dřív, tak… Tak schválně, v New Yorku to je ten Kurthaus, ne? No kapož, to je taky Kurthaus. Rychle. Asi jo, no. Jak se jmenuje spot v New Yorku? New York House. A ještě bylo Grand Stomp. Jo. Taková zítka také do dvojitého bangu Kingové. Yes. Ještě pan Baraš, myslím, něco dělal. No. Hele, Ondra píše, že dneska vyšel další díl. Dneska jo, to musel teda být teďka někdy, ty jo. No a to je možná ta zítka, jsem teď… No, už to, jo, to je pravda. No jak vidíte, no, vychází to ve světě. Za tebe nejlepší trik, co tam kde padl. Teď myslíš na čem? Na Pyramid Ledges? Jo. Nebo nějaký jako highlight, co si pamatuješ? Highlight, asi Tyson Jones. Front nose byl ze spoda. To vlastně i v tom vedou. A to je jako strašný. To je extrém. To je jako… Což vlastně o Tyšanovi budeme mluvit ještě u další novinky. Přesně tak. To je za mě… Jako na ten jsem zapomněl. To je to. Asi obecně… Mark Suchu, jak to vyserkoval ve Verso Parto. Dělal tam třeba pět triků. Switch flip back tail, blunt do back five a frontside ref. Myslím, že tam dělal switch flipback Nobel, nebo něco takového. To u něj bych se ani nedivil. No, už ani nevím, prostě nasázal to tam. Takže asi ten. Yes. Dobrá. Zdravíme další, kteří se připojili. Jak jsem říkal na začátku. Proti blaba, yes. Vlastně nemáme tady dneska Jirku Novosáda, který je u Davidalu v rámci produkce. Zradil. Takže doufám, že všechno bude v pohodě. Zatím teda to vypadá, že to všechno jede. Takže kdybyste cokoliv jakoby viděli, že není zvuk, obraz, něco, hnedka nám dávejte vědět. A Tomáš tady píše switch late flip. Jo, a ještě kdo to dělal? Tyjo? Někdo z tight bootu nedělal náhodou backtail do fakey many? Ty vole, možná jo, no. Že to byl jako brutální drop. Tyjo, zdravíme v čoldu a děkujem. Co ty vlasy, necháš si narůst? Ale o vlasech se tady dneska budeme taky ještě bavit v rámci české scény, takže vydržte. Každopádně, Honzo, co máte za plány na velikonoční prázdniny? No, nevím jak Dan, já už prázdniny nemám. Co to z toho prázdniny? Já mám prázdniny furt, ale pojedeme na chatu. Co ty? Pojedeš na svátky někam? Jako neděle je pro mě taková skejtová vždycky, takže určitě si zajdu zaskejtovat. Doufám, že vyjde počasí, protože minulý víkend pršelo, když jsem chtěl skejtovat. Říkal jsem si s Honzou, že možná zkusíme nějaký nový skatepark. Uvidíme, jestli zrovna Rakovník nebo… Štětí? Štětí, no, prý to není úplně, že to je shit, prý. Tak nevím. Mě to jako také osobně moc naláká, ale… Ještě nějaký skate party, já jsem zapomněl. No, prostě někam skateovat a v pondělí možná taky. Takže nemáš to, že by si jako na Velikonoce jel domů za rodinou? A… Ne, tím, že v sobotu ještě pracuju, tak vlastně úplně se mi to nevyplatí takhle na
jeden den víceméně. No, samozřejmě rád bych zaskejtoval takhle s Michalem, s Kopou a s ostatníma, ale od příště. No. Takže takhle my. A kafičko ráno. Klidně Honzo, dej vědět, co budeš dělat ty a i vy další o tomhle víkendu, kdy jsou velikonoční svátky. My se posuneme na další novinku a právě, jak už Dan říkal, tak budeme se tady bavit o Tyshonu Jonesovi, protože další novinka je nový video od Supreme. Supreme nebo Supreme? Já myslím, že jsme to tady už jednou řešili a že to jako není Supreme, že to máme jako tendenci říkat Supreme, ale že to jako Supreme. Opět otázka do chatu, jak se vyslovuje Katovice, oh my god, Supreme. To mi mega dal. Byl jsi v Katovici někdy v PTG Plaze? Nebyl. Mega. To je třeba hodinu od Ostravy, že jo? To je takový kousek a je tam nejlepší Plaza. Dobrá, v prdeli, jak jsme se bavili, že vlastně Ostravsko samo o sobě jako Česká republika je nabitá ať už haly, skateparky, ale i spoty. A teď do toho hnedka kousek, vlastně je to Polsko. Jo. V prdeli. No jak povídej něco tady k tomu Supremu. Supreme otevřel nový store v Šanghaji a jak je zvykem, tak vždycky vychází nové video. Pokaždé, když otevřou nový store, ať už to je Milán, ať už to je Berlín, ať už to je všude možně po světě, tak právě teď vyšlo nové videjko z Číny. V hlavní roli teda Troy Gibson, Ben Kadou a zmiňovaný Tyshon Jones. Jako co tak musím podotknout, jsou teplákovky Tyshona Jonesa. Co se to myslíš? Jako mi přijde, že nevím, nějakým způsobem, jakože cením jeho pop, je to fascinující, ale zároveň mě to nějak, ty teplákovky mi prostě vadí. To je moc crazy na mě asi už, ale... Ale jako je to takový trošičku, když se vrátíme do éry Martina Pavlačiče. Ale tak to byly baggy. Ten má takové. Ale hlavně tady je to jakoby jiný v tom, že on má vždycky jako ten set, že to není vlastně, jo, že by měl mikinu nějakou a k tomu tepláky nějaký. Má. Šedé. Hele, je to taková ta jako, asi jako stylovka, no, nebo nevím. A... Překvapil mě celkem song. Byl takový song, nevím, jakém žánru bych to přirovnal. Takový možná... House, dance, trošku song jak z videohry, takže celkem neobvyklé. Připomnělo to mi to vlastně part Nigel Houston Need That, kde mu hraje taky jako Solomon style. A nejvíc asi pamatuju tady tenhle závěr, tohle který zrovna jede. To je, já jsem si říkal, jako proč? A já to schválně, nebo já je myslím, jako po kalbě, jo. Nebo je světovaný, jako, že, to je prostě takový, že to je jako póza tohle. To je prostě Ben Kadou. Dejte vědět do komentářů, co si myslíte o Ben Kadou. Jako za mě je to občas fakt jako taký magor vlastně. Ale jako některé lidi baví, no. Zajímavý styl. No, takže asi tak za mě. No, dobrá, tak teďka ti k tomu něco povím já. Povídej, no. Jo, co říkáš na ty efekty barevné? Tak, dobře, já jsem tím teďka začnu. Co to je kurva za píčovinu? Tak kdyby jsi, vole, vypínal a zapínal focus peaking, vole, na foťáku. Víš, jako, že jsi říkal, kurva, ty vole. Já už jsem tady několikrát říkal, že jsem možná jako fašoun ohledně jako toho, jak by se jako video jako takový, teď nemyslím jenom skateový, ale video jako takový mělo dělat a teďka směrem ke zpomalování. Obecně rychlá taková jako vsuvka. Pokud chcete něco zpomalovat, tak musíte mít hodně snímků. Jo, třeba na telefonu máte 60 snímků, jako 60 fps, 120 fps, jo, většinou nějaký ty slow motiony. A to můžete zpomalit, protože finální video je ve 30 a zpomalený záběry jsou hezky plynulý. Ta kamera má u tohohle max 60. U tohohle videa můžete vidět, že když jsou zpomalený záběry, tak se to trhá, vole, jak kunda. A prostě mě to fakt jako sere. A celkově já prostě... Trailer, jasný. No, a celkově já prostě asi nejsem úplně jako fanoušek toho Strobeka, jakým stylem on ty videa dělá. O tom můžeš zase vidět tady, jak to je prostě jako sekaný. Kurva, je rok 2024. Používejme ty nástroje tak, aby to vypadalo prostě jako dobře. Jako... A zároveň je to asi subjektivní, víš. Je to subjektivní, ale sere mě to. A nejsi sám, Honzuruška taky pěkně sere.
No, takže... 30 FPS, no... Jako... Já bych se nedivil, že to bylo právě 30. Někde mají 60, no. Mají... A nebo celkově to bylo natáčené v 60 a zároveň vyexportované v 60 a pak, když tam jsou zpomalené záběry na polovinu a když se 60 uděláte polovinu, je to 30. No, to se dostáváme trošičku do jiného. No, jako... to je... žánru live streamu. Takže jako takhle. Já třeba chápu. Je to schválně. Třeba píše Maca, třeba je to schválně. Jako jo, i ve filmech si to občas všimněte, že to občas jako je takhle jako hlavně u starších teda filmů, musím říct. Ale tady prostě je to spíš jako nevím. Nemyslím, že to neumí. To prostě jako to číst vydá dost dlouho, aby věděl tady to. No, víš. Ale jako... Ne. Takže mě to potom... Mě to pak sere, že tam jsou třeba tam i jako dobrý triky, dobrý jako spoty, nebo jako, že řekneš ty krávo. A tohle to mi to vlastně jako vezme. Je to umělecká tvorba, přesně tak, no. A je to v nějaké... Souhlasím, Kapoš, určitě. Je to tak. Akorát prostě, když my si tady děláme Skate News, tak řekneme, co si o tom myslíme. Hmm. Ale na tom vlastně jako se nic jako nezakládá. Hmm. Takže jak už jsme tady taky xkrát řekli, 100 lidí, 100 chutí, ale pokud se bavíme takhle o tom videu a obecně o tom, jako jakým stylem tyhle ty videa jsou dělaný, tak prostě si říkám, kurva. A jenom jak tady píše Pavel, Bloček, nemá, zase, jo, Bloček nemáme, ten je jenom v rámci velkých live streamů, nebo je má v rámci Switch Offu Mára pro cash u sebe. Budeme se zavést taky, jestli budou vycházet ta prim videa, víc a víc, záleží, tak kolik toho bude vycházet, no. Tohohle typu. Takže pokud ale jste toho fanoušci, nebo se vám vlastně líbí takovýhle styl videí, tak si myslím, že tohle je něco, co vás jako uspokojí. Mně osobně to jako neuspokojí. Já chápu smysl některé z určitého pohledu, že zabírá ten obličej, teče mu krev po ruce, drží v ruce cígo, roztrhané kalhoty, nevím, brečí, kejdr je přehulený, může být jakákoliv scéna. A vlastně jako tím, že to tak moc zoomnuto a je to tam strašně dlouho ten záběr, tak pocítíš možná trošku víc ten, nebo chce ukázat přesně ten mood toho, tu danou atmosféru, která zrovna v tu chvíli byla. Samozřejmě jde to udělat i jinak, že jo. U Garbla, taky ti tam teče krev ze slomu, jo. Jakoby je to prostě úplně jiný. Kamaráde, rozpouští. Ale chápu, ze skateového hlediska občas mi to vadí, když točí s fishájem tak dobrý, ale občas jako ty show udělá switch invert z 10 a vypadá to jak spadníku, jo. Ale je zajímavé, když se o videích bavím s mladšíma lidma, okolo vlastně 15 až 20, tak je tady tohle baví. Je baví, jak je to surové, jak je to vlastně hnusně natočené. Víš? Přesně čím jednodušší, tak tím lepší. Žádné b-roly, nejlépe jenom prostě raw, to takhle tak sází a nevím, no. Hele, Várba, jako... no. I retret, že jo, taky jako nejsou ty montáže ničím special. Je to jenom prostě skateboarding, surový. Jako, je to tak, je samozřejmě... Je 24, bráško. Hele, dokud jsem, na jakým příkladu bych to dal, aby to bylo úplně absurdní, jo. Dokud jsem neochutnal kaviár, taky jsem nevěděl, že je dobrý. To já jednou zkusil, jak jsem mladší a nechutná. Ne, já taky nemám rád. Ale spíš jsem chtěl dát ten příměr, že ty mladáci prostě třeba, já dřív bych to asi taky neřešil, ale tam spíš jde o tu jako deformaci mojí jako pracovní, jak vlastně natáčím a to a jsem v tom, tak mě to jako sere. Ale musí se jako nechat, že zase, když se řekne, jako, co je styl jako Supreme, nebo jak to prostě jako má vypadat, nebo jaký oni mají jako look, tak je to tohleto. Že to si pod tím CCA prostě vybavíš. Jo, že kdybys mi třeba z ničeho nic ukázal takhle jakoby video a já bych viděl nějaký styl, jak je to natočený, tak bych to asi dokázal identifikovat. Mm-hmm. Což je zase jako super, protože máš nějaký ksicht. Yes. A to je jako strašně zase jako důležitý, když dokážeš prostě se jako odlišit od těch ostatních, nebo odlišit. Mít prostě jako rukopis. Určitě, což je pravda, že moje věci potom samozřejmě lehce zapadnou, protože jsou jako x prostě dalších. Mm-hmm. Proto mě jako baví třeba, hodně mě tady začal bavit Cyrus Afghan, který začal točit pro Polar a teď jim dělal grafiky pro novou kolekci desek a triček a
nebo třeba Atlantic Drift, nebo jsou prostě různí jako filmaři, kteří tomu dodávají trošku něco navíc, přidávají tam ty vlastně kinematografické způsoby natáčení záběru, přechodu, a to mě vlastně na tom jako baví, že to není to klasické skate video. Takže tak, no. A myslím si, že je to i sociálními sítěmi. Lidi jsou zvyklí na záběr z mobilu nejlépe, největší shit, a ty si s tím dáš práci, může být i fotka. Jako reálně ti bude fungovat selfiečko z mobilu, nejlépe vyfocené z aplikace Instagram. A když to srovnáš s dosahy s fotkou, s foťáku, upravená, vyretušovaná, tohle, tak vlastně to... Což vlastně jsme se bavili taky jako s Honzou a s Davidem, že taky začínají zvažovat, jako nemám točit YouTube videa na mobil. Jako lidi to mají rádi, tu autenticitu vlastně, víš. Ale je to škoda, jako... že se nedocení vlastně ta věc, se kterou si dáš mega práci. Ono totiž tam jako záleží, a to je ať už u tady toho, nebo obecně i u skateových jako videí, nebo cokoliv, co člověk prostě jako dělá, tak jak chce, aby to působilo. Samozřejmě do toho vstupuje ta věc, dáváme to na sociální sítě, má to nějakou odezvu, ve chvíli, kdy ta odezva je prostě větší, najednou tam dostáváš prostě ten dopamin úplně jako, že si říkáš, ty krávo, tak to je ono. A chceš to replikovat, chceš to doplňovat zas. Takže potom to třeba děláš tím stylem, abys měl tohleto. Ale když si prostě dáš na tom jako záležet, nebo chceš, aby to mělo nějakou formu, aby to prostě nějak vypadalo, a nejde ti o to úplně, jestli to bude mít ten super dosah. To je to. Nesmíš to dělat pro... Zní to divně, nemáš to dělat proto, aby lidi byli spokojení, jakoby. Víš, jak to myslím, že... Vím, jak to myslíš. Nepřizpůsobovat se jakoby jim, ale dělat si to prostě podle sebe tak, jak to chceš. Nebo aspoň na pomezí nějak jako OK, udělám to svým způsobem, ale zároveň zakomponuji tam něco, co je vlastně moderní, co funguje. Yes. Takže takhle. Nesnažit se zalíbit. No. Jakoby jo. Já tady to možná uvedu ještě jako na jednom příkladu a už se potom jako posuneme dál. Zase mi líbí, jak se dneska u těch témat vždycky tak seknem na nějakým... A jako, zároveň to mohlo jít něco jiného než jenom my. No, nějaká jako infografika. Ale já to ještě uvedu jako na příkladu fotky. Protože oba dva vlastně jako fotíme. Tak ve chvíli, kdy já třeba pro někoho něco fotím nebo natáčím, to je ve výsledku jedno, tak pro mě je prostě důležitý, abych já s ním byl spokojený a aby ten člověk, pro kterýho to dělám, s ním byl spokojený. A jestli já a ten člověk jsme spokojený, tak cokoliv ostatního je úplně jedno. Jasně. Jo? Takže tohle jsem si takhle nějak jakoby nastavil, že a potom, když děláš věci jenom pro sebe, tak právě seš ty s tím spokojený, že jsi udělal tu věc tak nejlíp, jak by si jako dokázal. Samozřejmě vždycky, když to vyexportuješ, vypoustuješ, tak hnedka tě napadne, ty vole, já jsem mohl ještě udělat tohleto třeba jinak, nebo tohle bych dokázal udělat líp. Což je fajn, že se pak máš tendenci jakoby posouvat, ale prostě, když ty to takhle uděláš, jako jak nejlíp, co můžeš, tak na ničem jiném prostě nezáleží. Se myslím. Jo, jako asi takhle bych to uzavřel a můžeme jít dál. Tak. A další video je plný, co jsou Japonci? Jo, jsou to Japonci, konkrétně z Tokia. Je to značka, která vznikla v roce 2019. Název zní Kento Hardware. Stojí za tom Kento Yoshioka. A už vlastně z prvních animací tak nějak jako máš pocit, že je to z Japonska. Zase je to něco jiného, jsou tam zajímavé jako motion graphics přidané. Zajímavá hudba, mě celkem překvapil jako ten mix žánru přes metal, po taneční dance house, až po šaolinský jazzík nějaký, nebo co to bylo. Takže určitě jako zajímavá podívaná, asi každý si tam najde to svoje. A jako rajdři se tam objevili Kiyonosuke Yamashita nebo Kotara Mitany, kterou jsme tady řešili taky několikrát, a nebo nejvíc crazy
asi jeden z nejznámějších japonských riderů, Japanese Super Red si říká. Takže kdo má rád japonský skateboarding, zase trošku něco jiného, trošku kreativního, i co týče editové stránky, tak určitě doporučuji kouknout. Mě jako osobně ty japonské videa baví, protože jsou něčím jiné a je to prostředí, ty spoty, za něco stojí. No. To ti pak pošlu jeden account a to týpek přesně z Japonska tam postuje spoty a nechápu, prostě vysněné spoty úplně. Já teda musím říct, že jsem tohleto spíš tak nějak jakoby proklikal, jo, že jsem koukal a právě jak jsem jako mluvil o té hudbě, tak jsem jako chvilkama si říkal, ty vole, na co vlastně jako koukám a ve chvíli, kdy ke konci je tam ta bowlová část, nebo tak tam právě byl, myslím, byl nějaký ty kytary, nějaký ten metal a to jsem si říkal, ty krávo, ty vole. Tak to je jako, to je jako slušná jako variabilita v rámci jako hudebních žánrů, ty vole. Takže to, ale musím říct, že mě to nějakým způsobem jako nezasáhlo. Jo, zároveň jsem tam neměl k nikomu nějakou jako extra vazbu. Nebo... Tak jsou tam jako i neznámí rajdři. No, no. Takže... Ale je to právě takový jakoby jiný a je zajímavý vidět právě, což dřív se prostě jako nedělo, nebo se to k nám asi nedostávalo, samozřejmě nebyly úplně ty sociální sítě tak jakoby rozběhnutý, YouTube a tak dále, tak že ta scéna tam prostě jede fakt jako brutálně a těch lidí, co tam skateují jako dobře, je fakt jako hodně. Je toho japonského skateboardingu vidět víc a víc určitě. A jsem rád, že takhle aspoň nějakou uživí ty videa a ty skate news vlastně. Jako je pravda, že jako Anglie jako taková, si říkám, víš, že je úplně něčím jiná a tak na svém jako rybníčku se tam tvoří vlastně Atlantic Drift a Tom Nox a tady tahle partička a South Bank a pak máš New York, zase úplně něco jiného, pak máš Japonsko. Že já si myslím, že skoro snad v každý skate news tady máme nějakou jako japonskou novinku. Je to tak. Takže tam jsou kluci docela aktivní, no, což můžeme samozřejmě vidět i na závodní scéně. Tak, tak. Tak, pojďme se posunout na další video. A to je od SkateShopu Nosebone. Ty jsi říkal, že jsi tohleto neviděl, viď? Viděl jsem. Neviděl jsem to úplně jako do detailu, že jsem se trošku přeskočil některé věci, ale abych měl jsem jako přehled, o co vlastně šlo. Protože jako z Nosebone už jsem si objednával nějaké věci. Je to shop z Paříže, který slaví už 20 let. A vlastně při této příležitosti vyšlo tohle video. Takže vlastně otevřené už od roku 2003, no vlastně. Takže tak a zase dávka jiného skateboardingu, evropského, spoty ať už z Paříže, tak z Lisabonu. A Hugo Corbin třeba tam skateuje, skvělý styl, ten vydal taky nějaký pár teď nedávno, tuším. Takže určitě na co koukat. Okolo 8 minuty je tam spot ve Vídni, které jsem skateoval, tak to mě hned jako tak trklo. Je to v dešti, kde dělá frontkick do toho nového bangu a na konci dole pod tím bangem je takový... Jo, to je přesně ono. Hele, na videu to vypadá jednoduše, ale jako respekt, že to jde na switch a ještě v mokru. Protože vůbec ten povrch na tom bangu není rovný a ta spáda na konci tě celkem jako rozhodí. Že frontkick super. No. Já jsem tam akorát hardflip, jak jsme ještě točili s Maxem videa a jo, no VAR nebo 3-6 pop? Možná 3-6 pop. Možná 3-6 pop, no. A je to hlavně jako spot, který je celkem crowded, takže musíš tam mít super čas, no, nějaký rozumný. Ale lidi s tím neměli vůbec žádný problém, zase naopak, no. I přesto, že to bylo busy, tak si to natáčeli, fotili, takže bylo vlastně super, no, že ti takhle nechali skateovat. A okolo 13. minuty ještě takový zajímavý, sice no slide, ale nevím, jestli jsi to viděl, je tam King Haba do zatáčky a dělá no slide, nebo no slide big spin, ani nevím už, ale klidně můžeš, no. Koliká to asi? To si jako myslíš, 13, 16, to nemám napsáno. Co si myslíš jako o no slideu jako takovém, jako samostatně? Já vím, že jsi dělal no slide, ale teď mi někdo zmiňoval tvůj no slide big spin a byl to nějaký biker ze Štvanice a říkal, no, ty, že máme podcast, viď, a takhle, a říkám, jo, to sleduješ, a on jo, až si koupil cruisera zrovna nějakého nového a říkal, no, ten
ten neznal tvoje jméno a říkal, no ten druhý, co to má s tebou, tak udělal Noslavy Big Spin, že to nechápu, že jenom tohle, co je tě scénil, tak jsem to si říkal, že to musím říct takhle při epizodě. Ale je pravda, že já jsem si psal s nějakým bikerem, co nás sleduje, zároveň nás sledují i kolběžkáři. Yeah. Zdravíme Kristiana. Zelenku a Kristiana. Ale No Slide, jak tady teďka píše Včolda, No Slíček, tak ho má rád, tak já jsem to tam asi zatím jakoby nenašel. Kolik jsi říkal? 13, 16? 13, 16. Už tam možná bylo? Tak počkej. Tak jestli tady. Dobré, ono. Celkem zajímavý No Slide, jo. No. A ještě do fajvička. Yes, yes. No hele, No Slide, samostatně. Myslím, že to je celkem trendy trick teď. Teďka jo. A nejenom samostatně, ale samozřejmě i jako s flipem ven. Takže, ale samostatně jako No Slide, zase, jako každý trik dá se prostě udělat hezky, anebo se dá udělat prostě jako hnusně. Jo. Když ten No Slide prostě uděláš stylem, že do toho prostě dobře jako naskočíš a pak si z toho ještě jako vyskočíš tím jako nolíčkem nebo jako to, je to žrádlo. Jo, pokud ti to z toho jen tak jakoby spadne nebo do té bedny jenom nabouráš vlastně. Což teď jsem viděl trik tip, třeba včera v noci, třeba v jednu ráno jsem měl ještě zapnutý YouTube a dělal jsem nějaký trik tip, co mi naskočil od Bubba Jacksona aka Jack Springera. Dělá zajímavé trik tipy, má tam i trik tip na back 3, určitě se na to podívejte. Jak jsi říkal, že Bubba jsem... Jackson. Je na Instagramu takový týpek, prostě v konverskách, jako cool týpek. Učí tam back 3 a právě tam učí No Slide. A jsi říkal, on tam právě učí, že nesmíš dělat jako pořádné ollie, ale že tam, že je jednodušší, nebo ne, jednodušší. Že je to prostě lepší, abys dojel daleko, že tam spíš jako nejedeš. A že nevím, jestli jezdíš ty rovnoběžně se Zítkou. Protože mi říkal, že je lepší jezdit trošku pod úhlem. Jako nevím, jestli úplně rovnoběžně, ale že bych jezdil nějak extra pod úhlem, to taky ne. Ale nevím, no, jako záleží, ono totiž záleží i jako na čem to děláš. Jo, protože jako když máš, samozřejmě vždycky je i potom jako lepší nějaká jako větší, Zítka, nebo ne? Stůl, na Fronosu. Ty ale radši jako jsem vždycky, jako na Fronosu vyšší jsou samozřejmě jako lehčí, že jo? Ale spíš, jak tady i píše Včolda, spíš jako jsem asi rovnoběžně. Jako mi to taky začalo fungovat takhle, mě právě překvapilo, že řekl, že pod úhlem. Nevím, no. Ale jenom, jak tady píše Ondra, Rob Welsh, jako ten měl No Slide, jako právě taky s tím, že to z toho dokázal jako vypopit. Ještě mám jednoho a to je Hjalte Hallberg. Jezdí v nejčí kudle a udělá jenom No Slide a chcípám, to je tak krásné. Chcípám, nechápu a chcípám. No, takže takhle, k No Slide. Každopádně jenom za mě k tomu videu od toho Nosebonesky Chopu, tak zkouknul jsem to, jo, líbilo se mi to, jak to bylo jako z různých jako měst. A super spoty jako jo, obecně. I trikově to bylo jako právě jako zajímavý. Takže... Jezdil jsi někdy v Paříži? Jo. Jo. Já ne. Ale lákám je to právě. To ale byl jsem zajímavý. Jako, protože já jsem byl v rámci S-Gymu Skate a byl jsem tam jenom jeden den jako na streetu. Mm-hmm. A byli jsme na těch barevných manuálech. Teď už se na nich moc nejezdí, ale dřív třeba Seva tam jako dělal spoustu věcí. Yes. Alex Mizuro. Je, Seva. Yeah. A na ledom jsem byl. Jo, no. To jako, je to strašný. Ty krávo, jako ta zeď. Cokoliv, když tam teďka vidím, co tam jako dělají, tak je to neskutečný. A zároveň i to, jak se tam jezdí ty sérky. Tak teďka možná je to už teďka trošku jakoby opravený, ale v tom roce 2009, když jsem tam byl, ty vole, tak to bylo v takovém crashi, že jsem si říkal, kámo, tak tady cokoliv je prostě jako těžký se odrazit jako z těch schodů, ty double sety, že jak tam jsou. A oni jsou jako mírný a docela dlouhý. Takže jako těžký. Taková nostalgická chvilka, jsem se vzpomněl na Lord, they don't give a fuck about us. Tak tam měli hodně, no. Bomba. Ale... Ať už Flo nebo Bastien. Enis Fazliov udělal frontside blano. To nejde. Jakže to je strašný. No, takže tak. Tak jdem dál. Jdeme dál. Na legendu. Nebo ještě ne? Ne. Tak ne. Tak máme tak tady welcome video do Heroin Skateboards, který nám poslal Tomáš Bílek. Děkujem, Tome. Teďka tady asi nejseš, nebo jestli seš, tak se ozvi v chatu. A
Asi bych to normálně jako přešel, nebo by mě to nějak jako nezal, ale když jsem viděl první záběr, jak týpek, a vlastně jako na jakém skateu týpek jezdí, jo, Charlie Gush, tak jsem si říkal, OG Gush, tak co to kurva je, ty vole, má ty, že jo, plastový, jak se tomu říká těm pičovinám. To má vyložený nějaký název, že jo, ty lišty. Lišty prostě. No, já jsem myslel jako anglicky, no, to je výsledku jedno, ale prostě má vyloženě jako rybu, že jo, nebo jakoby shape, jako ten rybovej. A už no, ty píče, a to pro mě to jako strašně nepředstavitelný, že tady na těch skatech prostě, jo, vlastně, jo, rails. A jako asi, jo, to mi připomnělo part od, jak se jmenuje, Gironze. Max Gironzi vydal part na rybě. A já tam nesmysly, jakože flipback tela, nolly flip ze schodu, fakt všechny triky, to si někdy půst, to chcípneš. A to hraje tam jako rap, super. Takže tohleto jsem tady spíš jakobych chtěl jakoby tobě takhle ukázat, že prostě. I Max Habanec jezdil s railama. Jo, Píťu taky. A ten zvuk mě strašně vytáčí. No to je tak najednou prostě. Jo, jak to tak klepe úplně. Jo. Ale ono je to asi dobrý na ty bora do těch jakoby hurricaneů nebo do čeho to je, ne? No. A tak dále. Ale Bareš je bez nich. Yeah. Dobrá, pojďme rovnou dál a teďka si dáme pošušňáníčko. Nebo počkej, ještě. Tak hádejte, Primitiv nebo New Balance? Ne, počkej. Ještě kouknu, co tady píšou lidi v chatu, já jich tam mám furt, jasně. Rally jsou nejlepší, ne Garcia. Ne Garcia, tyjo, Nika Garciu, jsem hodně dlouho jako neviděl. To Rasado, to je. No. Teďka si teda dáme pošušňáníčko a Dan tady dává otázku do chatu. O co se bude jednat? O Primitiv nebo New Balance? Co je pro Šindyho větší pošušňáčko? Tak, takhle, když to položíš, tak... No. Ne, tak kdo sleduje novinky ze světa, tak asi ví, jestli to bude Primitiv nebo New Balance. Tak. No, tak se ozval Vláďa Hlaváček, takže ten sleduje věci. Tomu hned bylo jasný, že u Primitiv teďka nic prostě nevyšlo. April je taky pošušňáníčko, ale musím říct, že produkčně Primitiv a New Balance jsou prostě jako dál. Rock skateboards. Chris Milič, to je ten tvůj, ne? Jdeme na novinku právě od New Balance. Respektive vyšel takový partík Wilt na Souzy. A možná necháme nejdřív mluvit tebe. Proč mě? Protože ty jsi mi to vlastně jakoby poslal. Jo, tak protože jsem věděl, že to bude pro tebe pošušňáníčko, že jo, věděl jsem, že ti to bude bavit, tak ty jsi řekl, že to pošlu. Mě zaujal Cupcake Fronosol Výtrh přes chody. To jsem možná asi ještě nevěděl nikdy. Tak jsem to hned posílal Javorovi, že to musím Javor udělat. Javor dělal. Cupcake Fronosol? Já myslím, že jo. Nebo dělá jenom cup do Fronoslu. Tak to jako dělá, no. A já měl za to, a i 2.7 ven udělal, ale jestli udělal Cupcake Fronoslu, to nevím. Jo. Cupcake, teda Cup Frontblandu udělal, ale s flipem, nevím. No, tak každopádně mohl bych to dělat znova. On ti na to asi odpověděl, nebo ne? No, ještě ne, on je teď v Albánii, točí s Chargem nebo s Darkslidem videjko, takže nemá úplně čas, no. Ale já to teda ještě nevěděl. Jo, a prý ten Big Spin Backlip, co jsme řešili minule, tak prý neudělal. Takže vlastně má ten Kuba, teda, no vlastně je to Kuba prvenství. No každopádně, pojďme teda zpátky tady k Wiltnovi. Jo, takže ten track za mě a asi song super, si myslím, že výběr, když použijete soul, nebo tak jako oldies, oldie song, tak si myslím, že je to žánr, který se hodí úplně ke všemu, ke komukoliv. Ať už si největší rap, běží za DGK, nebo máš úplně jiný styl, tak si za mě asi jako dobrá volba. Ale jinak to moc nemám, no. Prostě Brazil. Jako tohle bylo taky přísný. Každopádně těch triků tam bylo jako vícero. Týpek má jako docela najetej backhill, takže když tam potom dělá jako backhill do huga, projetej úplně do kreténa. Je něco, co ti třeba štvalo na tom? Štvalo. Štvalo mě, nebo štvalo. Nedá se říct, že úplně jako štvalo, ale
U New Balance jsem zvyklý na určitou jakoby kvalitu toho editu. Jo, jak ty videa vypadají. Ale tady bylo vidět, že to vlastně nebylo z produkce jako New Balance, ale že to bylo právě natáčený jako jinýma lidma a vlastně i nějak daný třeba dohromady. Takže nemělo to takový ten jako look New Balanceovej, ale zase na druhou stranu mi to ty tracky tam úplně jako obrátili, že mě to jako bavilo. Zároveň právě, jak říkáš, ten song, což připomínám, že všechny ty ucelené videa po skončení tohoto live streamu najdete v popisku, takže se na ně můžete v klidu podívat, pokud jste to ještě neviděli s hudbou. Tady samozřejmě kvůli právům tu hudbu nemáme. Takže tohle všechno mě tam jako bavilo, takže za mě. Ale zároveň asi to není video, které si pustíš znovu, víš. Ne, to jsou... Hele, to takové, hele, jsem tady, umím kapky pro nos. Upřímně jako... to je všechno. Málo kdy se mi jako teďka stane, že by sem některý nový videa, který vyjdou, viděl nějak jako opakovaně nebo se k ním vracel. Jo. Když už, tak se třeba vracím jakoby Primitive Define. Jo. To je relativně jakoby nový, ale spíš jako bych se radši... Daydream ne? Jako úplně, jako že by jsem se to od té doby pustil, se říct nedá. Zase na druhou stranu byly nějaký ty jako třeba, jak dělal Filipe ten Flip From Blunt, takže pak zase to nějak vidíš. Dneska na Primitive Instagramu byl nějaký jako ten Fronthell od, kurva, teď mi vypadlo jméno, má ten Last Part Daydreamu. Takhle pohybuje hlavou. Kurva, ty vole, mám úplně výpadek. Dylan Zajeb. Tak, Dylan Zajeb. A ty tam byl jakože proklik na YouTube. Říkám, a tak třeba má nějaký jako rockout toho jeho partu z toho. Hovno, to bylo jenom na to jako video, jako link. Takže ani k tomu jsem se nějak jakoby nevrátil. Takže nevím, čím to je, jestli to je tím jako množstvím, kolik toho prostě vychází. A nebo prostě nevychází něco, co by mě úplně jako zasáhlo. Já si myslím, že to je tím množstvím a tou jako rychlou dobou asi. A stejně se vlastně, jak říkáš, člověk vrátí k těm starším klasikám, které miluje. Ale fakt, že třeba jako Rasvět videjko Blue, tak to se pouštím častokrát. A nebo častokrát si jako pustím přesně videa, které mě baví jenom kvůli songám. Takže mám to v pozadí, ty triky se pamatuju, ale zároveň pořád to jako... Ty vole, tak to bych si stejně asi zase pustil spíš ty starší videa. No jasně, dobrý, z těch Gold si pustíš. Protože jako... ten soundtrack u těch jako starších videí to bylo. Ale ne, prostě jako pořád si myslím, že se najdou videa, které mají super soundtrack. A já jsem tě vlastně posílal i na Instagramu Jamie Plata, kterému vyšla u Converse nová Colorway, taková hadí. A třeba jeho part, celkově jako video Polar, Sounds Like You Guys Are Crushing It, je prostě banger. A ať už po hudební stránce, ať už po to, jak to je udělané, takže to mi jako hraje hodně často. Ještě Velvester, když zatím jezdil, tak Last Part je jeden z nejlepších partů toho roku, co vyšlo, si myslím. Takže jsou určitě ještě za mě teda pořád videa, které si člověk pouští pravidelně. Klidně napište i vy do komentářů, jestli máte nějaké oblíbené video z posledních tří let. Kterou si rádi vracíte, mě zajímalo. A třeba i jenom kvůli soundtracku. Třeba April taky vlastně, jako si pustím i rád. Nebo ne? Baví ty songy, takhle. Ty staré jako diska, co... To, jako takhle mě ty videa baví, ale není to o tom, že by jsem se to jako pouštěl znova. No. Mm-hmm. Nevím, čím to jako je, a přitom jako dřív jsem čuměl furt, jako, nebo že jsem se jako vracel k těm videím. Ale... Jak se na tom s hudbou? Jako posloucháš fakt každý den hudbu? Třeba dosloucháte, když někam jdeš, nebo ne? Jako když někam jdu, tak mám, ale už teda mám Spotify, jo. Že? Yeah. To bude, nevím, možná půl roku, ty vole. Oslavujem. Tak, ty vole, jdem stále, ty tam ty donate, mám Spotify. Ne, tak jako... ale jako já jsem zjistil, že to ve výsledku používám stejně, jak když jsem měl jako hudbu v telefonu. Mm-hmm. Že jsem si tam jako víš dal nějaký jako, že jsem si označil, třeba mám 10 oblíbených písniček a potom tam mám nějaký jako interprety nebo něco takového, že je tam mám jako daný jako do oblíbených, to budou třeba 3 a pak, když jsem se k nějakému jakoby albu třeba vracel, tak se mi tam dalo do těch jako, že asi se k tomu vracím a vlastně jako nemám potřebu objevovat.
že já vlastně jako jedu furt dokola ty stejné věci. OK. Jako já to beru z pohledu, že když pořád se snažíš jako, nebo pracuješ na nějakém projektu, videoprojektu a vlastně základ jako kameramana je, aby měl přehled, co se kdy použilo v jakém videu. Takže za prvé musíš sledovat videa, že jo? A za druhé musíš najít kapely nebo interprety, kteří, s kterýma by bylo v pohodě se domluvit na to, že ten song můžeš použít. Že jo? Takže jako nevím, já to mám tak, že fakt jsem jako do hudby mega magor, že jsem schopný do 2 do rána, když najdu nějakou novou kapelu nebo interpreta, tak si pustíš a pustíš si celé album a hledáš, jo, a jako devizuje moje poznámky, kolik to mám. Sok do pár, to se to jmenuje, a tam jich mám třeba 100. 100 videí samozřejmě, co celý život nevydám, ale aspoň z čeho pak vybírat, no. A zároveň jako si myslím, že Spotify skvěle funguje i je tak, když najdeš nějakého toho interpreta, který tě baví, nebo song, tak si dáš doporučené skladby a nachází ti to podobné kapely, podobné interprety, kteří můžou být jaký super. No. Takže tak. A Michal Včolek zmiňuje Milese. Super part určitě. Taky pecka. Já jenom vlastně k tomu, jak jsi říkal, abys měl přehled, co bylo použitý, co nebylo, tak já dneska ve většině případů, nebo vlastně jo, jako v 99,9% případů, tak řeším hudbu jako přes Epidemic Sound nebo Artlist. Mm-hmm. Že vlastně neberu nikde jinde, jako, protože tam to mám jako jistotu, že ohledně práv je to jako v pohodě. Takže jako když děláš asi reklamní nějaké pro klienty, tak to je i mimo reklamu. Jo, teda a do social distancing jste taky brali z knihovny? No. Jediný co, tak Pašík, jak tam má Hugo Toxe. Ale to bylo domluvený s Hugo Toxem, takže ale což mi právě přijde jako možná i škoda, nebo já si myslím, že je dost interpretů, kteří by rádi měli ve skejtém videu song. A to se mi tak jako stalo, že nebo přijde mi fajn skrz ty skejté videa víš, jako vyhypovat nebo dát prostor i někomu, kdo má třeba talent a kdo si zaslouží tu pozornost a přijme to jako fajn, taková jako spolupráce, víš, nebo kooperace i mimo tu bublinu skejtovou, ale dostane se to vlastně i do hudby. No. A Tomáš Punk zmiňuje Right Here for Pablo. Cením, ten soundtrack je úplně geniální. Souhlasím. No. Tyjo, máme tady vždycky takové témata, že? Na kterých ale když jsme, zasek, když jsme ale u těch jakoby starších nějakých jako videí nebo to, tak na Freeskate Magu vyšlo Memory Screen Gáje Mariana, oblíbeného skatera Ondry, Trávy, Trávnička. Takže pokud máte rádi Gáje a chcete vidět takový nějak jakoby průřez tou jeho jakoby kariérou, respektive těch partů, který mu nějak vyšly, tak doporučuji tady na to kouknout. A pokud máte vlastně nakoukaný i jako memory screen nějaký videa, tak víte, že je to prostě jako dobře zpracovaný. Zároveň jsme se i v rámci jednoho dílu Skate News tady bavili o tom týpkovi, který memory screen dělá, kde on o tom mluví, jak to vlastně dělá, že vlastně má jako složky skaterů a mezi nima jsou třeba i složky jako Petr Horvát, Marek Zápražný, jo. Takže a potom z toho jako dělá jako tady jako, tak určitě. A potom z toho dělá takovýhle prostě jako edity a vesměs nebo ne vesměs, ale jako často třeba nemá jako raw záběr samostatně a bere to z toho partu, ale on to potřebuje mít vlastně jako do toho svého, co on dělá ten sestřih, takže on tam potom dává nějakou svoji hudbu, takže nemá vlastně ten originální zvuk, tak ty zvuky prostě jako dodělává. A teďka já teda jsem se do toho trošku jako chytnul, že to sleduju a říkám si, tak ty vole, tohle je to dodělaný, není to dodělaný, jak to je, není to. Takže dělá to dobře. Dělá to fakt dobře, takže a hlavně, jestli je tady někdo, kdo neví, kdo je Guy Mariano, tak si rychle doplňte vzdělání. Protože týpek už jako v 90. prostě dělal triky, ty vole, ze kterých i dneska tady jako by si lidi sedli na prdel. To je prostě neuvěřitelný. Guy má 47 let, no, jsem koukal. A jsem teda si vydá něco teď pro board sponzora svého. Čekám na to, no. Máš nějaký nejoblíbenější part od Gáje? Asi Lakaj Fully Flared. Jako prostě já vlastně dřív jsem ho tak jako nakoukanýho neměl, nebo nějak jsem ho jako nevnímal. Vlastně až pak zpětně jsem se k němu dostával.
A vlastně to, co vyšlo na Lakai Fully Flared, tak bylo úplně jako neskutečný. Za mě pretty sweet. Tam na konci dělá ten switch var. Do lipa. Ne, switch var nose grind dělá. Ne, switch var nose byl. A víš proč? Nose grind dělal. Nose byl. Pusto. Rychlé otázka do jetu. Do chatu. Pretty sweet. Guy Mariano, last trick. A já myslím, že tam dělá právě switch var nozzle, protože na Girl Yeah Right dělá Kosten var nozzle. A je to vlastně jako paralela na to. Uh-huh. A ten song je geniální také. Tak. To já nesmysly, co to je za part jako. Nose grind more. Díš? Ty vole, tak soráč. Aha. A počkej, ten, ale Kosten dělá var nozzle. A nedělal taky? Nedělal nose grind? Ne, taky? Právě, že ne. Ten, a já jsem právě měl za to, že to mají stejný. My vedeme skate news, ani to nevíme. Ty vole. Já jsem právě měl za to, že... Ale takhle, je to stejný rail. No, to. No, jo nebo ne? Je to? No je, ne. Je? Hm? No, tak jsem z toho kurva poplet do prdele, no. Tak sorry jako. Nose grind, more. Zdravíme Honzo Malýho, ty přicházíš akorát včas, za chvíli na tebe dojde řeč. Takže... On ví, kdy přijít. Takže to, takže Guy Mariano má tady to... A když vlastně... nic nemá, tak to není. Přesně tak, ty ve. Guy Mariano má memory screen takhle jako udělaný, je to nadupaný už z té dřívější doby, ale i z té současný. Tak. A je to prostě bomba. Takže doporučujem zkouknout. No a tímhletím jsme se dostali na závěr těch vlastně ucelených videí, které byly ze světa. No a teďka se podíváme opět na Instagram našich českých riderů. Stavím u toho, ale tohle mi nedalo. A co stavíš? Stavíš tu další ještě část u rohu, jak jsme se bavili, nebo zase něco dalšího? Těšíme se na výsledek a ceníme velký respekt za to, jak to přetváříš celé klandestíno. Tak, mezi tím já si tady teda naklikám do Instagramu. Honzův Instagram. Teď to ukážu i vám. Teď i Fallen Europe sdílelo jeho, jak dělal toho Tony Hawk pro skater, editek. Mm-hmm. Tak to sdělali Fallen Europe, jsem koukal. Tak, jak jsem říkal, ucelený videa ze světa máme u konce. A teďka se podíváme na Instagram na český skatery. A jelikož se nám tady ozval Honza Malý, tak se podíváme na Instagram Honzy Malýho, který vydal teďka vlastně docela dost věcí. Tak to pojďme vzít hezky po pořádku, co jsme neviděli. Co jsme viděli, ne? Na tohle jsme právě nekoukali. Honza a jeho malý kolečka. Honza zkusil odrážet ze špičky, on to bude lepší ještě. Mně přijde to odrážení takové zajímavé. Jakože jede přes patu. Jo. A říkal to i víc lidí. Já jsem to dokonce myslím říkal předtím. No. Ale zase chápu, že tyjo, ten povrch asi musel být úplně... Tady asi ve výsledku jedno, z čeho se odráží. Crispy. Jako krasty. Tak... A super, jako připomíná to co nějaký... Co tě tady u té fotky trošku jako... Nebo... Kompozice myslím. No, ale no takhle, kompozice mě ani extra jakoby nevadí, to bych ještě jakoby zvládl, jako... ale mě sere, že to je vlastně ten skate, že tam jako zaniká. No, musíš jít bílé tričko možná. Nebo ale... Honza je familiární s barevnýma gripama, i když teďka říkal, že má teda jako... Teď by se hodil, co? I když říkal, že teďka už zase jede vlastně jako černý gripy, ale kdyby měl vlastně jako světlej grip a světlý oblečení hezky... Takhle, grip by asi světlej být nemusel, ale mrzí mě, že to tam vlastně jakoby zaniká, no. Ale tak... Ale jinak je to jako brutální spot. Že by mohlo být zajímavé i v odrazu té vody vyfotit. Třeba by to šlo. To by asi úplně nešlo, protože tam je proud velký. To by muselo být úplně jako... Nevím, kde to je vlastně tady ten spot? To mě zajímá. Česká republika tady. Jo, tak tam zajdu.
Jo, každopádně, Honzo, mohl si teda to udělat trošičku vejš. Taky hejder. Jo. Jo, jako super. To zapřipojí a my ho takhle hned zhodíme. Takhle jako pod tím, jako kdyby se odrazil tady nahoře, tak bys letěl tady, bylo by to jakože nad Kopingem, tak pro příště. Jo. Konec hlášení. Ne, neber to vůbec špatně. Ty vole, tohle to je strašný. Ty vole, no. Jak to je jak pro Adama Mališe, tak skok na lyžích. Krávo. Podíváme si, jestli nám tam Honza na to něco řekl. No, Honza to tím dodělává. Tak se podíváme na další věci. Třeba nám potom zareaguje. Jo, takhle. Sorry, Honzo. Máme tě rádi. Žádný sorry. Tak. To jsme viděli. To jsme viděli tu Dubaj. Tak, tady výlet do Německa, kde byl, co jsem tak pochopil, pozvaný na Game of Skate. Na nějakou session. A byl tam s MTSO, Martin Tomášík. Nejdí. Samozřejmě máme to bez zvuku. Tady přes hippík. Backside hardflip, za který dostal Honza na ČSPčku méně bodů než já. A byl nasraný. To, co to byly světavy? Ne, takhle. Co to bylo za závod? Ne, to bylo v Děčíně. Jo, Děčíně. V Děčíně, když jsem to dělal vlastně na Eurogap, tak se divil, kolik jsem za to dostal bodů. Ale ve Svitavách, my jsme potom jeli v rámci gymu nějak po sobě. A on vlastně, co bych dělal, říkal, backside hadr, ty vole. A on, já taky. Říkal, ty šmejde, ty vole. No, takže takovýhle editek, samozřejmě je tam těch věcí víc, podívám se. Jako za mě je to jeden z nejproduktivnějších skaterů u nás. A hlavně, jak teďka říkal, že dodělává jako věci. Já jsem byl předminulý týden právě v klandestínu poprvý a musím říct, že to je jako neuvěřitelný. Za mě je to vlastně jako nejlepší hala v České republice. Víš, když se zamyslíš, nebudu brát jako trojhalí, že to je plácek. Okay, jako... už jsem chtěl. Ne, beru, jako, kde jsou jako překážky a nějaký, jako, že tam najdeš něco jako tak klandestínu. A ještě když si jako uvědomíš, že to dělá někdo jako své pomocí, tak je to prostě jako brutální. Yes. Takže klobouk dolů, Honzo. To je fakt jako hustý. Tady to typa lebuje ten spot, i ta zítka. Hlavně i fotky z toho má dobrý. Hmm. Jasný, tady. A vypadá... Počkej, tady na... Prostě dobře udělaná překážka. Prostě poznáš už od pohledu. Fishajovka. A i ten, to jsem vlastně chtěl jako zmínit, že častokrát ten beton je úplně jiný, než v těch zahraničních skateparcích. Nevím, jak je to možný. Že mi přijde, že když se podíváš na zahraniční skateparky, ale i výstaviště je super a takhle, ale že někde v těch skateparcích je fakt leštěný beton v podzemních garážích a někdy je takový prostě hrubší. A to si myslím, že je spíš potom jako i od čase. Jak dlouho ten jako park tam stojí? Já si třeba pamatuju. Tak jsou skateparky, které to... nevím. Ne, třeba Plaza v Pardubicích, jestli víš, jenom je taková jako malá, tak tu, když postavili, ses viděl v tom. Klouzalo to jak zmrt. Tam jako jsi musel jako naučit, jak jako tam skejtovat. Teďka, ty vole, už je to jako po těch letech jako v hodně jako jiném stavíčku. Takže ještě tady mrkneme na to Honzu. Takže jedem, Honzo, jo, na ten spot pro fotku hardflipu. Flip from bleníčko. Show it, man. Kickflip, backside, lip slide, kickflip, frontside, 50-50, kickflip, frontside, FIBA, frontside to 7, frontside. Tyhle, Honza nabitej, ty vole. Green screen. Počkej. Oh yeah. Oh, ty vole. Nektela. Takže jo. Ty vole, tenhle ten roh právě. Jak jsem bavil tě? Já jsem to dneska jítoval, já jsem jenom fotil. A mrzelo mě, že jsem sebou neměl skate. Takže ty vole. No, teď nemají všichni dělat flip from blend, nepřijeti. Viktor Anečko, teď Honza Malý, Kuba Imravovský, ještě Richard Březina přijde. Nějaký trendy trik, ty vole. Ale tak možná, když jsi říkal, nemá to Viktor to teďka teda nějak na tom. No to už předtím bylo. A nemá nic nového? Jsme pouštěli. No, ale vím, že Bláža dělal flip grind na railu na kulatině Max Spaceu. Bláža říkáš, jo. Jak on to má? Bláža? Byl a. Byl. Bláže.cz. Bláže.cz. Že jo. To bude ono, viď? Yes. To není pinčnutý.
Frér docela jako vyskočí na to. Mm-hmm. On má to kino takový jako zvláštní. Zvláštní kino? No, jakože, víš, tady u toho jako Flipgrindu vypadá tak. Samostatně, když ho dělá, tak jako je to, třeba když jsem, to bylo kde, v Havířově, když byly závody dětský, tak jsem tam vlastně fotil a bavilo mě jemu a vlastně ještě mladýmu Seberovi fotit kino. Protože oni to fakt dělají jako dobře. Yes. A Blážovi i Pitomí jako Shifty Olíčko. Jo. Yes. Ale třeba tady od toho grindu to bylo takový jakoby zvláštní. Jak tady teďka píše Tomáš Tevka, Felipe Mota, ten má takovej flip, ty vole, taky, že prostě jdeš z toho srát. Že to úplně tak jakoby vystřelej a to. Já nechápu jejich postavení nohou. To už jsme řešili, jak měli ten edit sahali. Že si dávají zadní nohu do pokytu dolů. Já jsem to zkoušel několikrát a nejde to. A nic. A nic, prostě kino nic. No. Tak aspoň Bláža dělal grindu. Ne, za mě to udělal pěkně. Jenom to udělal jiným... Neudělal to tím railovým způsobem. Víš, jak Nigel nebo Risho, jak rychle takhle fliknou a dopadnou akorát, ale Bláža to udělal takový ten poctivý nadrail a zároveň asi nebezpečnější trošičku způsob. No. A on má jako docela najty to kino, takže pro něj v tu chvíli je to možná jako i lepší. Hele, ty jsi naposílal nějaké věci. Jo, no, klidně tady storyčko rovnou můžeš pustit. Jo, Štěpán Bareš. Štěpkoš. To jsem říkal, to ti musím hned poslat. Super, že to takhle vyšlo, protože to měli jenom na storyčku. Tyhle experti storyčkový, ty vole. No. Takže taky oblíbená prostě jako plazička teďka, nebo říkat skatepark. Tohle, to. Ten front jmenuje, to je fakt solid. Jako mě baví, že ten skatepark zase využil trošičku jinak, kreativním způsobem. A Štěpán zabíjí, no. Co si budem? Akorát tady to nejde posouvat. No cap. Jinak můžete se těšit na epizodu s Hinkem, Laštovkou a s Kikinax, kde jsme i tohleto probírali. Které? Čekej. Já jsem si posílal jako ze zahraničí, no. Tady, yes. To Pace určitě scení. Tohle scení Pace a nejvíc. Jo, to je tohle. Takže jo, máme ale tady jak? Ninja Training. Style Matters. Triky, ty vole. Jedu bomby. Ty komentáře jsou nejvíc, jako. Trickline. Trickline, in it cool no more, dog. No, to radši vypnu, no. Čověče. Jdeme dál. Tady nějaká lazopa. Je to mě vlastně jako přijeme, že víc a víc holek jezdí na těch bruslích. Tady těchto. Jo, trackových. Jo. A říkám si, že to je celkem jako sada nesjet na switch. Tady ten down, hodně se na to. To není na switch. To je fakey. No, jakoby fakey. Kámo. Sada. No, rychlá otázka do chatu. Kdo z vás jezdil na kolečkových bruslích a jakože na nich zkoušel nějaký triky? No kopa, piš tam, dělej. Takže včolda první. Jste s diskopou, ne, spolu? Já počítačové hry nehraji. Druhý. Ty jsi neskoušel? A nemyslím, že bys jenom měl, jsem měl půjčené. A nemyslím, že bys měl jako trackový, normálně jako inliny. Neměl jsem, ne. Ty jako zkoušel jsem to, ale nějak mě to úplně nebralo. No. Já nevím, jestli to bylo v té době, ale už si myslím, jako, že jo. Vyšel film, nebo ne, že by vyšel, ale byla Taxi dvojka nebo trojka nebo něco. Uh-huh. A na začátku tohohle filmu je scéna, kdy vlastně nějaký ten týpek nastoupí k němu do taxíku a říká, rychle mě odvezte. A jezdí tam jakoby ninjové nebo prostě jako nebo ty nějaký jako padouši, tak jezdí jako na bruslích a vlastně jsou tam jakoby i scény, jako že něco jako slajdujou a tak. A já jsem tenkrát na to koukal jako dítě a úplně říkám,
Tak to je nejvíc. Jsem si hrál s Diabolem třeba, no. Tak to jsem měl taky a Flowersticky a to byla bomba. Nazdar Tomé, zdravíme. Použili jsme novinku od tebe, takže děkujem. A to, co si nestihl, si můžeš pustit z záznamu. Přesně tak. Teďka už jedeme věci z Instagramu. Já možná tady švihnu. Dáme si tam Martina. Jo, tady ještě Štěpán. Taky, no, tak počkej, jaká to. Štěpána je nikdo dost. Hodím. Takže Štěpán. KHME. Přesně, dvě sérečky. Stalin Plaza. Ty krávo. Jako front jako show jedna vyskočil férově, jo. A? Fake you, už to backsmeníčko. Já myslím, že by Štěpán měl jezdit ještě jako rychlejc. Že by jako nejede dostatečně rychle. Slibek to jen tak. A? Jako zajímavé vidět Štěpána takhle v sérkách na zítkách, víš? Že... možná ho raději teda vidím, když přesně udělal telo, nebo jako využívá spoty trošku jinak, tu kreativnější cestou, ale překvapivě i tyhle sérky byly super. V rychlosti, styl a vlastně i technicky jako fajn. Ale říkám, měl by se trošku rozjet. Jede strašně pomalu. To je mega kudlo. Jo, no. A hlavně víš, co jezdí jako na zdi, na který tam nikdo pořád nejezdí. Dobrá, dobrá. Dobrá, ještě nahoře jsem tam něco viděl. Co to bylo? To je grep? To nevím, co bylo ani. Podopisovačka znáš, že jo? Ty krávo. A to jsem chcíval. Ježišmarja. Knowing Nijak, I'm surprised he didn't push that dude, no. Ty vole. No. A tohle, ta rybička je taky zajímavá. Počkej. Štěpán je zabiják, někdy bych ho chtěl vidět naživo. Myslím, že když bys občas dal nějaký trip sem, tak jako je velká pravděpodobnost, že ho tady jako uvidíš. Celá často si myslím, že chodí jako na stole. Tak, doraž na sta, přesně jak píše Tomáš. Tak, jo, tak tohle, jak jsem viděl, tak jsem říkal, ty pičo. To je skimboard, ne, ty vole? Jak nic. Ty vole, takhle dělám svičky normálně, vole. Odporně. 14.25. Ty, ale ten var je dobrý. Mhm. Taylor Kirby v Nikech? Co měl předtím? Nevím. V Vance asi. Přesně, vypadá to jak želva. Paddleboard. Co je tohleto? Jo, tak to je extrém. To je takové ty zakázané tracky za mě. V životě... Some people forget skateboarding is about having fun. It's sad, really. Tak hele, když jsme u našeho oblíbeného tématu zakázaných triků, jo, tak čum, kde to je? Počkej. To je tady zmizelo? Ne, tady, Ondra Leštinský. Poslal Aureliana. Zakázaný trik. Uj. To grcám. 3-6 flip X-foot do grindu. Fuj, ještě těch šustákách hnusných. Nazdar. Mára Prokeš, policie, kde jako, seš? Co kdyby to dal ve Street League? Kolik by dostal? Real z Bengu? No, ale já si myslím, ale... že by to byl jako Nine Club. Prosím, ať to udělám vlastně. Legál. Turbo Circus. Jo, takže prostě
Minus 9-3. A ne, já to Aureliana prostě... Call the cops. If only there was a page dedicated to skaters 9 club tricks. Máš modní policie, máš skateovou policie. Tak, tak. A ještě tady poslal jako suprový primo. To chceš si takhle tam dát. Takovej kousek už jsi jako od toho. Ne, asi. Takže děkujeme Ondrovi. Nejhorší je zároveň nejlepší primo, co jsem kdy viděl asi. Tak, tak. Hele, Včolda posílá. Zatím neude to, ale tohle... Co kurva, to se mi to tady takhle cne to. Čepičo. Pozor. To nešlo poznat do té? Podíváme se na hlavu. Bomboj. Buttergoods. Nike. Počkej, třeba nám to... Kristian. To je Kristian, ano. Kámo, tak fér. Mám mega progres. To je takový ten, co dělal v Winter Rehab. Fakey heel flip. Switch front crook. Taky jako skryťák, co najednou prostě jezdí nejlíp. Ty vole, tam těch lidí máte. Posíláme pozdrav do Havru. Máš tam ještě ty něco, co jsi tam dával? Ještě z těch českých. Štěpána jsme koukali. Martinovi vyšel rozhovor vlastně na WorldSkateu. Tak. No. Když jsme vlastně u Martina, tak já jsem, to teďka hodil na hlavní kameru, než se k tomu dostanem. Já jsem dneska Danovi říkal, když jsem přišel, tak v rámci Skate News tady máme většinou prostě věci, které jsou jakoby spojené se skateboardingem, jo, když někomu něco prostě vyjde, nebo na Instagramu koukáme ve většině případů na věci, které jsou jako skateový. Ale samozřejmě dějou se i věci, které jako nejsou úplně jako skateový, ale souvisejí se skejťákama. Jo, a to může být právě, že vy třeba minule jsme se tady bavili o tom, že Max bude tátou, jo, takže je to věc, která souvisí jako s jedním z nejznámějších skaterů v České republice, jo, je to jenom taková jako zajímavost. Takže jsou i takovýhle věci. Takže jsme jako přemýšleli, že bychom do těchto jako skate news zahrnuli jako segment, nevím, jak to ještě jako nazvem, ne jako skate bulvár nebo to, nebo ty jste nějak... nazýval, nebo to. Prostě, ne, že jsou jako občas věci, zpravodaj, přesně daily tak, news. který prostě jako souvisej s tou jakoby českou scénou, skateovou, nebo s těma lidma. A takovou věcí může být třeba i to, protože vy, kteří sledujete Martina Peka, tak jste určitě chytli info, že jsme nejplešatějším národem na světě, ale když si dáme storíčka, tak Martin vyrazil do Turecka a ne na kebab, ale na střelení vlasu. Jo, takže já nevím, jestli třeba ty jsi zatím na tom ještě v pohodě, já ještě taky, ale znám jakoby spoustu jako lidí, kteří už prostě třeba potom jako ty vlasy potom nemají tak hustý, nebo je nemají třeba vůbec, takže je tady jako varianta. Takže pokud byste asi potřebovali nějaký bližší info, tak Martin vám může předat. Takže Martin už za nějakou dobu, nevím, jak to teda funguje, to možná by nám řekl víc on, ale za nějakou dobu už... Nějak 3 týdny a začne to růst, jo? Něco takové myslím. Tak bude mít zase svoji bájnou hřívu, ty vole. Nebo já nevím, jak to jakoby bude mít, nebo to, ale jestli si pamatujete Martina jakoby v dřívějších dobách, byla taková jakoby éra... vlastně jako Máníček, že jo? Že to měl vlastně Max, měl to Zápraška, měli to všichni vlastně, jak to, ty vlásky, Matěj Hakl, tak je možný, že Martin se vrátí vlastně se svojí hřívou. Takže uvidíme. Takže do budoucna, pokud se objeví takovýhle věci, tak to asi budeme dávat do nějakého jako segmentu. Takže to musíme ještě jenom vymyslet, jak to jako nazveme. A díky ještě teda Michale za doplnění. Jsem se spletl Kristiána a Patrika, jsou dva bráchové. Oba dva jezdí jako dobře, tak jakože jeho brácha, no. A Patrik vlastně je ten, co dělal fakey front crook v Winter Rehab. Tak sorry, jsem se spletl.
Jak píše Tomáš Martin ve Vehicle Partu. Jo, a vlastně i v Black Rabbitu. Testosteron je mrcha. No, takže prostě občas jako budou takovýhle třeba věci, které jsou jako zajímavé, ať už prostě jako zábavně, nebo fakticky, to je výsledku jedno, ale nejsou to vyloženě jakoby skejtový, tak vlastně se to tady můžeme ukázat. Což mě vlastně připomíná, že by mohlo být, já se to tady zatím připravím, protože Kiko, jestli ho tady mám, tyho vyselektovanýho asi, jo, tady. Kiko Nguyen. Teď to přehodím, abyste to viděli i vy. Vydal nový editek, dá se říct, a.k.a. spolupráce s Samsungem. Přesně tak. Na nový Galaxy Z Flip 5. Což je telefon, který je sklápěcí, takový Včko, a Kiko má teda takovouhle spolupráci, udělal k tomu tenhle edit, který je ale jako skejtovej, přece jenom proč ho jako oslovuje značka jako Samsung, tak je to díky tomu, že je skater. A není první ani poslední, kdo tady tenhle mobil vlastně propaguje. Myslím si i Liv Brother, holčinu, co jezdí SLS-ko, tak taky dělala nějaký editek, takže takhle šíří se světem. Já jsem to teda vlastně neviděl asi se zvukem, se přiznám. Taky ne. Ale musím říct, že jako mně se líbí, že tam je vlastně jako docela dobrý trik. Jo. Že vlastně jako víš co, je to pojmutý jako formou jasný, je to jako reklama, je to spolupráce. Jo, ale nějak mě to nesralo není vlastně. Není to nějak jako by přehnaně jako umělecky zpracovaný, je to prostě jako tak, aby to bylo pochopitelný, aby tam bylo vidět, o jaký ten telefon se jedná. Mm-hmm. Že s ním právě můžeš takovýmhle způsobem třeba natáčet a nemusíš si to někde o něco opírat a tak dále. A pak jako uděláš backtail backic. Jo, takže třeba tady si myslím, ale jak říkám, neviděl jsem to se zvukem, se dá udělat video na spolupráci se značkou, která vlastně nesouvisí se skateboardingem. Ale dá se udělat jako právě, že tě potom jako nějakým způsobem neirituje. Hmm. Tak ono i záleží na těch požadavcích toho daného klienta. Hmm. Někdy máš podmínky, že hele, musíš tam zmínit tohle, musíš tam mít voiceover, nebo může to být jenom storíčko, nebo musíš udělat reelsko na TikTok i na Instagram, takže fakt jako záleží klient od klienta. No. Jak píše a Marcel, asi kameramani nebudou mít co hrát. Tak. Voiceover je nejhorší. Je nejhorší, ale ho bohužel funguje. No. Takže to je jako to je dnešní doba. Titulky? Hele, jako captions, no, tak captions, to jsme no. Vlastně řešili u Martina, proč vlastně dělá reviews na skateparky a mluví do toho a má tam text, protože prostě lidi mi přijde, že jsou jakoby, nechci říct, že jsou tupější a tupější, nebo někdy si to nepustíš třeba s hudbou, tak si přečteš prostě titulky a vlastně i když my jako Switch nebo vyděláte Reelsy a shortsy, tak někdy vlastně si to nepustím s hudbou, ale čtu si to a vlastně, ale tak tam, okay. je to, víš co, to je zase trošku něco jiného, protože tam se jedná o mluvený slovo. Takže ty titulky tam jsou, aby jako, ale když děláš jako video a tam zase záleží asi na tom zadání, jestli tam má být voiceover, nemá být voiceover, tak v tu chvíli by tam vlastně ani být nemusel. Ale možná si tady pojďme otevřít vlastně takovýhle trošičku jako téma. Protože ty jsi říkal, že záleží vlastně, jak to ten třeba klient chce, ta značka. Ty jsi dělal na té reklamě nebo na tom videu na spolupráci, jsi měl Honza Navrátil s Mekáčem. Je to tak? No, co jsi tam dělal? No, ty jsi tam byl v tom videu. Já jsem byl jenom ve videu, to všichni byl jako berou, že je to nějaká moje reklama, nebo já jsem jenom kámoš od Honzy, který mě požádal, jestli, nebo prostě se mě zeptal, hele, nejdem na kafe, natočím, prostě bude to natočené a říkám, jo, OK, je skejťák, nebo my spolu běžně chodíme na skejta a na kafe, tak nám to přišlo vlastně přirozené a jediné co, tak jsem si s ním dal kafe a udělal jsem flipa na zemi. No. Tam nešlo ten skateboarding ani, že jo, ale zároveň bylo přirozené pro Honzu to nějak jako spojit. No. A o co se chtěl teda zeptat? No právě, že třeba tady, když dělal Kiko tohleto, tak tam dělá prostě backtail backkick. Jo, vy, když jste dělali to video pro ten Mekáč, tak tam bylo právě co, flip a nějaký. Jako, že no nic, jenom kino přes gap, jakoby. No, že to vlastně nebylo, jako to nebylo skateboardingu, no.
Jako jasný, no, jako tady, ale tak víš co, tady to taky nebylo o skateboardingu. Nemuselo to být vůbec o skateboardingu, nějakým no. Jako... Víš, ale že tady právě potom jakoby vidět určitým způsobem, že ten Kiko má ten skill udělat prostě jako fakt dobrý trik takhle. A Honza už to má možná takovým způsobem, ale tady to asi není potřeba. Ale ne, tak Honza měl zraněné koleno a nemohl skateovat. Jakoby no tak to ty, byl vole. Ten problém. A tak co já? No, co jako... já, vole? Nevím, měli na to prostě takový hodinu, nevím, a vlastně chtěli to udělat hezky. Tady zase třeba si myslím, že to nebylo zase tak hezky natočené. Tam šlo, vlastně byl to dobrý trik, ale jinak video normálně. No, co si tak vybavuju, ale tu reklamu ten Mekáš to taky nebylo nějaká hitparáda, co se týče jakoby editu. No, si myslím, že to nebylo zase tak špatný. No, ale jako, že by to bylo úplně něco, jako, že bych si z toho sednul tak na prdě. Tak nebylo to pošičňáničko, jak první ty, víš to, jako... No, ale to, ale spíš jako, že v tu chvíli, když se udělá takováhle věc a je doplněná o ten jakoby skate nějaký dobrý trik, tak si myslím, super. Že to jakoby pak ty lidi tolik jakoby neirituje. Víš, možná, potom. Zároveň to mě připomíná, u minulých Skate News jsme se vlastně bavili o tom, že Honzi začal natáčet na YouTube. Viděl jsem na storíčku, že bude dávat další video, že má nějak už rozstříhaný nebo něco. A já nevím, jestli si koukal na komentáře. Jaké video myslíš? No, minulý Skate News. No. Koukal jsi na komentáře? Ne, koukal. Tak Petr Lovíšek z Brna, znáš? No, dělal dřív dělal videa s Márou Kocákem, Kapoš určitě bude vědět, protože vlastně i Akrasy. Myslím, že nějak jakoby s nima něco dělal, že to možná i nějak měl. Nevím, to by asi řekl líp jako Kapoš. A on už vlastně, když jsme vydávali epizodu s klukama z Cranes, tak tam vlastně něco psal a tady psal, jak jako našlapujem kolem těch našich jako youtuberů nebo něco. A prej, tak to řekněte jakoby upřímně nebo něco. A já to chci možná říct ještě jednou jako tady, jo. My, nebo teďka dobře, budu mluvit jenom jakoby za sebe, pak to možná doplníš. Já nemám v zásadě problém s tím, co ať už Max, David, Martin, nebo teďka třeba i Honza, jakoby dělají. Nebo Tomasta. Nebo Tomasta. Jo. A v tu chvíli já nemám potřebu na to říkat nic jako špatného. Mě to jako nějak neuráží, ať to prostě jakoby dělají. Takže jako nevím, jakým způsobem já bych kolem nich měl jako našlapovat, když mě to jako přijde v pohodě. Jo. A to, že někdo jiný, a to samozřejmě bude i spousta z vás tady, jako který nás teďka sledujete, tak se vám to jako v pohodě nezdá, nebo se vám to nelíbí, tak je to ale taky úplně normální jako názor, ale neznamenáte, že to je jako pravda. Že takhle to je, že to je fakt. To není. Jo. Je to prostě věc názoru. Je to věc názoru. A jak my, tak vy můžeme mít prostě na to nějaký pohled. A oba ty pohledy jsou prostě v pohodě. Jo, takže to bych možná jenom takhle řekl, že my tady nemáme potřebu kolem nich nějak našlapovat. Prostě každý má nějakou tvorbu, nějaký způsob toho, jak to lidem předává a myslím si, že to každého věc, jak to podá a je na každém z nás, jestli to budeme sledovat, nebo nebudeme sledovat. Jo. Jak píše, znamená, jestli přesně jak píše Michal, jestli to někoho nebaví, jestli to někoho prostě to nebaví, tak to nesleduj, ale nemusíš to vůbec jako komentovat, nemusíš to posílat lidem, stejně, jako to mi přijde, jako to vtipné, víš, že... Ne, protože on tam psal, že mu budou jakoby že mu bude pochlebovat spousta jiných, že buď upřímně jako záhul, anebo to neřešit, nebo něco takového. A já si úplně říkám, ty vole, to je příklad, vole, upřímně jako záhul, ale za mě třeba záhul má občas jenom jako tu jednu stranu mince a bere to jako, že takhle to je a už jakoby někdy třeba nebere jakoby tu druhou. Jo. To je důležité. Snažit se dívat na věc z nadhledu a pochopit vlastně obě té strany. Já chápu lidi, kterým to vadí, úplně jako jasný v rámci jako skateboardingu, co vlastně skateboarding je, ale zároveň chápu tu moderní část nebo tu jinou, nějaký jiný směr, kterým se určití lidé vydávají a je to jenom věc jako názoru, věc nějakého jako chuti, co člověka baví, co ne. No. A to si myslím, jako, že tam není moc co řešit asi.
Jenom jako takže teďka... určitě jako nebýt zakomplexovaný, nebýt jako mít jenom bariéry, hele, takhle to je a ne jinak. Hmm. To si myslím, že je špatně. Jenom jak tady vlastně jako píše teďka já počítačové hry nehraji, tak asi máš právo být vyhraněný. Ano, ty máš právo být vyhraněný, ale počítej s tím, že ti jakoby pak budou jako lidi taky teda oponovat, že není jenom svět černobílej, nebo že prostě to je jenom tak a ne jinak. Jo. Protože jako je to fakt strašně jako různorodý a je tady jako tolik jako směrů, jak to lidi prostě vnímají, že už je na tom jakoby vidět, že to není jako jenom buď tak nebo tak. Prostě a mně to přijde vždycky právě jako fakt strašně takový jako jednoduchý, že řekneš, hele, je to takhle a ne jinak. Tohle nemůžeš. Tohle nemůžeš. Tak... nemůžeš to takhle dělat. No, prostě je tady x věcí, které se prostě dá jakoby dělat, nebo jak se to dá dělat. A je na každém prostě, jak se to vezme. Nebo jak chce, aby se to dělal. Takže... to jak bys dělal, já nevím, jestli se dá vás přirovnat, ale dříve autotune třeba se nepoužíval v rapu. Teď najednou prostě interpret, přišel jeden interpret, který začal dělat rap s autotunem a ti ostatní underground rapeři, co mají rádi Wu-Tang a Biggieho a Tupaca, řeknu, a ty nemůžeš použít autotune, tohle není rap. A teď to jako, je... OK, tak ho neposlouchej. No. A dělej si svůj rap, jaký máš rád a budeš mít své fanoušky, svoje nějaký jako cloud. A that's it, jakoby. Koukáš na rap, koukám na rap. To je teda zajímavý, že se zeptáš... koukal na Bratislavu. To je zajímavý, že se teda zeptáš jako takhle jako Dané, tyhle. Já koukám taky, vole. Koukáš, no viděl jsem to, no. A viděl jsi Bratislavu? Viděl jsem Brno. Okay, okay. A Prahu, jako. Takže to... ale jo, přesně tak, jako... Já bych to chtěl možná jenom uzavřít tím, že stejně jako my tady děláme Skate News, nějaký teda jakoby pořád, nebo podcast, to je výsledku jedno, jak to nazvem. Tak my máme nějaký jakoby názory, to, jak to vlastně jakoby vidíme. A taky nikomu neříkáme, ale takhle to je. O, to občas říkáme. Ale ne, ne, ale spíš to myslím tak, že jelikož my s tím jakoby problém nemáme, tak o tom mluvíme tímhle tím způsobem. Hmm. A nebudeme o tom mluvit jinak, jenom protože by někdo chtěl, aby jsme tady teďka někoho roustili a to. Hmm. Jo. Ale vy máte možnost si taky udělat jako pořád, taky si udělat podcast a mluvte si o tom, jak chcete. Klidně tam ty lidi hejtujte. Přesně tak, jo. Těch možností, co vy dneska můžete dělat, jak jednoduše svým způsobem dneska můžete ty informace dávat do éteru, je mraky. Takže nikdo vám nebrání. Samozřejmě chápu, že občas jako bejt jenom jako za tou klávesnicí a psát ty komentáře, je asi jako jednodušší. Jo, my tady sedíme, vidíte naše ksichty, víte, kdo jsme. Takhle s tím jdeme s tou jakoby kůži na ten trh. Tak pokud máte možnost nebo chuť takhle něco jakoby ze sebe dostávat ven, můžete, nikdo vám nebrání. Jo. Hmm. Takže tak. Tak Martin, byli se dobrý, u Maxe si vážím. Skate of mine, u Davida. Nemusím, jediný jsem mladý. Jako říkám, že nezáží, jestli máš rolesky nebo prvky. Hmm. Asi tak, no. Jo, přesně, dá se prostě tak, na to... Jako důležitý je ten nadhled na tu věc a trošku se tím jako... Nevím, každý si řešte svoje věci, víš. Hele, my jsme teďka... A my to, já to teďka nechci teďka tady úplně otvírat, jedno téma. Protože se o něm budeme bavit 7.4. na velkém livestreamu, bude další velký livestream, tak tam to téma s klukama vlastně otevřem. Ale... občas jako, nebo teďka se to stalo na Hero, tak nám jeden týpek napsal, že vlastně, když třeba se bavíme o zakázaných tricích, nebo že někdo by neměl třeba se radovat hnedka po tom, co udělá trik, tak zvedat ruce a tak dále, tak nám tam psal, že tahle ta šikana, prostě, že to dřív prostě nastalo, nebo ale že kvůli tomu přestal skateovat a já nevím co všechno, a že my máme nějaký vliv. Tak zkusme se na ty věci právě jakoby dívat, jak ty říkáš, jako z nadhledu. Zároveň to, že mi něco řekneme, tak to ještě není jako takhle to je a jinak to nejde. Jo. To je další věc. Že... A mně občas přijde, že máme
anebo já se snažím to jako nedělat, jo, ale asi jsem k tomu občas tak jako sklouznul, že se snažíme jako z těch mladých lidí, ať už z dětí nebo i z teenagerů, prostě dělat jako pitonce, který nejsou schopní si dát jedna a jedna dohromady. Jo, že jako to, co se někde dozvědějí, tak to hnedka berou za pravdu. Ale jako já, když jsem byl malej, tak jsem se taky dozvídal spoustu věcí. A nevěřil jsem všemu. Prostě jsem si vzal z toho nějaký věci, tak nějak jsem pochopil, o co se jedná a šel jsem jako dál. A jako lidi... Sám, to je vlastně i... To se můžeme bavit o hejtu na lidi třeba, víš, že jsi v nějaké partičce, teď jeden přijde s něčím, hele, tady ten udělal tohle, ten je takový makový. A teď najednou celá parta, jo, to je debil, ty vole. A vlastně toho člověka ani neznají. A říkají to a šíří to dál, víš. A člověk by si, myslím, měl být takový, že OK, poslechnu si jednu stranu, pokecám se s tím člověkem třeba a najednou zjistí, že třeba může být úplně jiný a vlastně v pohodě a pak jako zpětně si řekneš, proč jsem tady jako zastával tady ten názor, že je to vlastně úplně jinak. Nebo třeba ten člověk mi nic neudělal, proč já bych o něm říkal nějaké špatné věci, víš. A to samé vlastně se dá i aplikovat na shorts, které Switch vydává, víš, nebo nějaké trailery na hosty, že vlastně lidi vidí třeba jenom tohle, nějakou jako upoutávku a hned. Aha, tak on tam řekl tohle, ale to, že by si pustili celý díl, to ne. A udělají si názor jenom vlastně z toho, že jo. Jako, taky špatně si myslím. Samozřejmě, tohle už jsme tady taky řešili jako někdo. Třeba brát je v potaz to, že OK, tak jako chceme, aby to lidi sledovali, že jo, je to jako normální. Ale tak jako tohle jsme vlastně jakoby řešili, že za nějakým účelem ty upoutávky na ty díly děláme takovýmhle způsobem, aby to v člověku vyvolalo nějakou emoci. Jo. Teďka, nevím, si trošku odskočím jakoby vedle, ale objevil se na internetu člověk, který se považuje za nejchytřejšího člověka na sociálních sítích v České republice, možná mladší budou vědět. Tak, tak on ale říká, přečetl nějaký reakce na to video s ním, tak on říká, co je nejdůležitější, vyvolat emoci. Jo. Samozřejmě my tím, jak ty trailery stříháme, tak občas ty emoce prostě vyvoláme. Jo. A samozřejmě to bylo cílem, že jo. Někdy pozitivní, někdy negativní. No, ale prostě emoci. Jo. Takže samozřejmě není to o tom, že jenom člověk, který to neviděl celý, tak se k tomu nemůže vyjádřit. Ano, může se k tomu vyjádřit, ale může se k tomu přece vyjádřit nějakým jako kultivovaným způsobem, nebo kultivovaným, nějak normálně, ne jako prostě nějaká lopata. Nebo člověk, který prostě no, nevím, jak bych to jako nazval, ale občas to. Já se musím jít pro pití, jo. Zatím, máš co se... Jo, jo nějaký... Já tady to nechci řešit možná. Jako... Ne, tak jenom, co se tady děje, ještě můžeš. To teď nahlíží, nebrat informace za fakt, jasný. Security, nechal bych to být. Nechme to být vlastně. Nevím, tady je prostě všechno. Dneska zajímavá jako epizoda. Jo, no. No, jako live stream. Snad vás to bavilo taky, jsme trošku zabrouzdali do jiných témat. Televizi jsou fakt k pivu, no. Co si dáváš? Birel. Pomelo. Ne, přeháň. Blíží se léto. Je to vzdělávací, jo. Tak to nevím, jo. OK, ale jak bylo řečeno, nebrat všechno jako fakt. Jsou to jenom prostě nebrat názory. Všechno vážně. Nebrat všechno vážně, koukat se prostě na věci z nadhledu. A... This is the message. Tak, a jenom prostě, když to vidíte jinak, tak buď reagovat nějak normálně, anebo si udělat vlastní pořad, kde o tom můžete mluvit, jak chcete. Dobrá. Budeme ještě na něco koukat. Máme, jedeme dvě hodiny. Je za vás nějaký téma, který bychom třeba ještě mohli nějak probrat? Nebo host třeba, jako by Moskate News, kdybyste někoho měli, koho byste tady chtěli slyšet. Nebo do Skate News si se můžeme někoho vzít. Klidně. To je pravda, no, že bychom mohli jako s někým. Ideální by bylo, ty z toho byl vlastně příkladem jakoby minule, jo, že ty jsi vlastně vydal nějaký video, nějaký projekt. A mluvil se tady o tom. Tak když by vyšlo něco,
nevím, co by to bylo, jo, nějaký video nebo tak, tak toho člověka si vzít sem, jasný, budeme se bavit o tom jeho projektu, o tom videu. Dá tady premiéru toho videa nejlépe. A nebo nejlépe ještě vlastně udělat jako premiéru přímo takhle jako live. A rovnou na to reakci. A rovnou na to reakci. Super. A pak ten člověk s náma může zareagovat, ale i na další věci. Tak co? Takže jestli vás napadá jednak někdo, kdo... Na něčem maká třeba. Nebo takhle, může to být i třeba ten Štěpán. Já se obávám, že Štěpán by asi nepřišel. Řeknu to úplně na rovinu. Se Štěpánem jsme jednou už epizodu řešili a nechtěl přijít, takže nemyslím si, že by úplně jako by chtěl dorazit. Jo. Samozřejmě tohle je jako další věc. Určitý jako hosty jsme taky jako řešili. Některý hosti prostě nechtějí mluvit na kameru, nebo třeba vyloženě se jim nechce jakoby k nám. Jo, tohle se prostě děje, tak to je. Jo, občas si jako říkám, že to jsou taky takový, jako že si říkám, ty vole, tak opravdu tady budeme řešit tohleto, OK, ale tak to prostě je. Jo, zase jako nebudu nikoho jako přemlouvat a nějak jako ho prosit. To zase jako o něčem jiným. Ale jestli vás jako napadá i někdo, třeba i něco jako by vydal zajímavého, se tady k tomu můžeme třeba nějak vrátit, ale nebo spíš na něčem jako dělá, vyjde něco. Třeba ten spod Brno možná, jestli zase něco budou vydávat. Jako, že... Jako hřivnu, víš, bychom vzali. Nemáte nějaký info o Pavla Čičovi? Tak potichu zmizol. Hele, je na Slovensku, má barák, rodinu. Párkrát sem jako jezdí, že ho kluci viděli snad ve street marketu. Nebo to, ale já nějaký blížší info nemám. Takže asi tak. Taky nechci kecat úplně. No. To je tak nějak, co jakoby vím. Taková jako obecná věc, která se ví. A pak, kdo dělí komunitu? Jak to teďka myslíš, Tome? S tím zvaním hostů, že, to, že tady nechci chodit? Nevím. Že nechodí na podcast. Ale tak to není jednak, jako občas to může být samozřejmě i to, že má nějakou preferenci, ale... Nebo že se s něčím nechcou spojovat. Nebo... No, ale spíš potom je tam jakoby, u některých, a teďka nemyslím jakoby Štěpána, ale třeba i další hosti, že vyloženě jako nechtějí jako na kameru mluvit. Jo, že jsou takový lidi, kteří prostě jako nemají buď jakoby tu potřebu, anebo že jim to prostě nedělá dobře. Jo, i takový prostě lidi jsou. My třeba jako s Danem jsme na to nějakým způsobem prostě jako zvyklí. Nevadí nám to. Jako ale... Nikdy mi nenapadlo, že budu tady v podcastu přijít. Ne? Já nejsem takový člověk. Jako, tyve, tak to já jsem já nebo... jako nepotřebuji mluvit, já nepotřebuji nikomu nic. Tak Dan, ale tady zároveň... dneska, Dan je tady dneska naposled. Vyhlašuju výběrový řízení. A jako moje personality není taková. No. Já bych třeba nemohl dělat práci, kdyby musel někomu něco nutit. Nebo jako, hele, kupte si tohle. Prostě nechceš, OK, čus. Hmm. Nebo nemám potřebu. Proto vlastně jako jsem radši za foťákem, víš? Že jako... Teďka ti tady jakoby dám jakoby možnost vyjít ze své komfortní zóny. Můžeš lidem říct, jak nás můžou podpořit. Takže lidi. Takže čau lidi. Dneska vám něco povím. Ale ne, přesně jak tady píšou, nevím, kdo to napsal, Tomáš Pílek, neděláte to pro sebe, ale pro nás. Přesně tak, jako mi přijde vlastně super, tím, že jsem dělal ve Skate Rocku, tak mi to nějak jako začalo dávat smysl, že i zároveň nemám kolem sebe tolik lidí, s kterými bych si prostě popovídal o, jako o nových skatových videích, tak si říkám, že je to vlastně super způsob, jak se to s někým pokecat, což si ty Shindy, anebo vy, tady v chatu. A zároveň prostě všichni, kdo to uvidí a je fajn takhle vlastně přispívat tou, pro tu komunitu trošku jako jináčím způsobem, než jenom videí nebo skateboardingem. Ale i tím to no. Takže samozřejmě budeme rádi, když nás podpoříte. Děkujeme i těm, kteří nás během dnešního livestreamu podpořili. A kdo nás ještě teda nesleduje, tak může podpořit skrz Hero Hero. Můžu říct link? Jo, herohero.co lomil podcast, viď? Přesně tak. To ještě neznám nás pamět, já to říkám. Já jsem zamyslel, říkám, tyjo, tak ještě bych tam vlastně mohl tady jako zareagoval na ty, no. Honzu minule. Jo, to je velká šajba. No ale jenom, jak a Jirka tady, tady jak, jo, jak tady zmiňujete jako Jirku Novosáda.
Troufnu si říct, že na 100% se Jirka nikdy před kamerou tady neobjeví. Troufnu si říct, že na 100% to asi jako nevíde. Co s ním ale tak nějak řešíme, takže minimálně třeba zvukově, že by jako tady s náma debatoval a to, že má taky co k tomu třeba jako říct. Jo, ten má něco říct. Takže třeba ho jednou uslyšíte, třeba to i uděláme tak, že bude mít nějaký změněný hlas. Ale to je vlastně top, takový prostě třetí oko. Jo, ne, byl by to, jak v Top Gearu, jak se jmenoval ten řidič, co tam to? Teď se nespomenu, tyhle. Tak ten, co tam vždycky jakoby jezdil ty okruhy a měl tu helmu a pak tu helmu sundal a byl to Schumacher, že jo, tam. Night Rider, jak má kita vždycky, no, že jo. Máme Jirku, někdo má kita, my máme Jirku. Jiří Kit Novosad. Yes, no. Takže tohle nás jako napadá, že by bylo možná jako třeba dobrý i na nějaké jako oživaní si sem někoho jako dalšího vzít. Ty bláho, Tome. Nejenom, že nám dodáváš content, ale teďka nás je takhle podpoří, takže děkujeme. Díky moc. Děkujeme. Vážíme se. Ty bláho. Dneska jste se teda do toho opřeli, pánové. Na pivo. Na pivo. No, to bych chtěl udělat alkoholika. Jako je pravda, že vlastně i tom pak všichni to dává jako na pivo. Tyjo. Ale možná to spíš bude sedět, že to je jako na chod, na produkt. Tyjo. Ale ne, děkujeme, vážíme si toho. Je to. Já už jsem tady o tom mluvil na začátku. Tohle to je prostě něco jako neuvěřitelný, v tu chvíli to takhle vidět, od koho přímo ta podpora je, že to je takhle a dost, jako. Normálně jsem byl přesvědčený, že to teďka utneme, jo, ale když to vidím, my to nemůžeme utnout. Stáváš si teda do práce? Ale ty nestáváš vlastně do práce, že? Ale jakoby no nestáváš, jedem, protože hele, tohle to mě docela nabilo. Místo trik typu na nosled do 2 do rána, tak budem tady do 2 do rána. Je vás tady teďka počet souběžných diváků 32. Jo. Myslím si, že to je daleko víc, než na teďka David Lu, jako jo, na tom na streamu. Já si myslím. Jenom když jsem tam koukal začátku, jo, přes 500 hnedka. Já si myslím, že teďka je to rozjetý. Jo. Takže Adam Čepka, pozvěte všechny členy Robotics. Dávajte témata a jde rozebírat. Jenom k Robotics, to jsme vlastně řešili s Márou Prokešem, nakonec šli do Skatechopu. Jo, takže teďka by asi úplně nedávalo smysl, že by znovu nějak přišli, když to nedávno řešili. Jo, takže asi by chtěli otázka. No, to je vlastně jako další věc. Před jednou jsme se tady jakoby vyjádřili možná trošku jako nelibě, nebo nebylo to pochopené, jak jsme to mysleli ohledně jako Robotics a vlastně jakoby natáčení na YouTube. Přitom je mega ceníme. No, takže a velký respekt za to, co dělá. Takže ať už ve skateboardingu, co udělali, tak i mimo něj koukám i na jejich tvorbu v rámci fotek, že jo, a jakých dalších tohle, věcí. Tohle je možná, že hele, super. Já nevím, jestli jsme to někdy řešili, ale tohle je vlastně jako dobrý téma, že ze skateového prostředí, a dneska tady už některé jako jména zaznívaly, ze skateového prostředí jakoby vzniká dost jako kreativců, nebo prostě lidí, kteří se dostávají ke kreativním jako činnostem, který je potom živěj. Pojďme si to vzít tak nějak jakoby od začátku. Klidně, když půjdeme úplně jako od Prah, Praha videa, který vlastně dělal Tomáš Vyhnánek, který má Skatechop, tak ten vlastně díky tomu, že natáčel jako skateboarding, tak u toho natáčení zůstal a vlastně natáčel nějaký rally, pro Red Bull nějaký další věci, takže u toho nějak jakoby zůstal. David Chvátal. Přes natáčení jakoby věcí mimo skate až k režii reklám pro Škodovku. Neuvěřitelný. Vítě Kratochvíl. Díky natáčení skateboardingu se taky vlastně tomu dostal dál a shodou okolností tady přímo v Praze, kde máme studio, tak ho má asi o 100 metrů vedle, Merch Studio, tak ten taky pro Red Bull a z toho obecně jako vizuální efekty prostě dělá takové věci, že vám to ustřelí hlavu. Kluci vlastně v rámci Robotics, když to budeme brát nějak postupně, Nikolas teďka je u filmu, vlastně většinou dělá fotky, které buď potom jsou nějaký jakoby doprovodný, nebo jsou vyloženě jako plagáty, že jo, k těm filmům a tak dále. DHCčko, přesně tak, jak píše Vláďa Hlaváček, taky díky skateu prostě formani Homolové. Tady tolik kreativních lidí. David Hoffman, kterého jsme taky zvažovali na podcast, kluk z Krnova, jestli pamatujete, nejenom dobře skateoval, ale i teď vyhrál cenu za nejlepší reklamu roku. Jako, takže Když jsme u toho, tak teď mi vypadlo křesní Tomáš. Tomáš Frkal. No taky, teď vyhrál za nejlepšího kameramana na FAMOFestu. Jo, když budeme pokračovat dál, tak Adam Lukas taky, že jo, fotí.
Pinin, taky fotka, video, ale primárně fotka, že jo. Takže jako Kubo Kryžov, přesně tak, tyjo. Takže to je fakt jako zajímavý. Petr Šták, Matěj Bujnov, tady je tolik lidí. Co? Jak z toho jako skateovýho prostředí. A to jsme jako řekli prostředí. Vlastně jenom foto a video. No, pak jsou ještě jako další věci, ať už se budeme bavit třeba vlastně o účkách. To je svým způsobem taky jakoby architekti a tohle, ale všechno to nějakým způsobem pramení z toho skateboardingu. Takže tohle to je fakt jako super. To je pan Trávníček. No, to je kreativec. takže tohle to je... To mě vlastně na skateboardingu baví. Jako... Vemi, vyhrál Survivora. To je asi jako... Ale tam spíš jako si říkám, jak teďka vlastně on z toho jako Survivora jakoby těží, nebo těží vlastně úplně, nevím, jestli z toho Survivora, ale že mimo to, že dál, jakoby jak cvičí a jakoby je trenér, že jo, tak má vlastně taky Hero. Jestli jste neviděli epizodu s Vemem, kterou jsme tady měli, tak doporučuju, protože to vlastně bylo dohromady ještě i s Kubou Brožem. A u toho jsme se fakt jako nasmáli. Tam jsme se dozvěděli fakt zajímavý věci. Ale mě možná zajímá, teďka vy, který tady jste a sledujete, tak čemu vy se věnujete? Měl skateboarding na vás nějaký jako dopad z pohledu nějakého vašeho povolání? Čím se teďka živíte? Protože třeba pro nás dva, vlastně jo. Jakoby jo. No já mám, jako samozřejmě dělal jsem i jiný práce, ale když to vezmu teď, tak vlastně jako fotím, natáčím a k tomu jsem se dostal díky skateboardingu. Je to tak? Takže... A to je vlastně strašně super. Je to bomba. Jako skateboarding tě dá strašně moc. Z různých odvětví. Naučíš se stavět překážky, nebo víš, jako... Cestovat, jako různé lifehacky. Bejt soběstačnej. Přesně tak. Mít nadhled na věc tě taky občas jako naučí komunikovat s lidmi vlastně, jako nepříjemnými takhle na streetu, když... Bejt trpělivý. Být trpělivý. Přesně to má, tyjo. To je jako základ, no. Že stříhání, natáčení, další věc. Jako to je pravda, že... Kuba Páv si dělá hudbu. Že vlastně jako jak tě to nutí, vlastně, že máš nějaký natočený triky. A teď nechceš čekat, tyve, že by ti to někdo jiný prostě sestříhal. A dneska v tom telefonu jsi schopný to prostě dát dohromady během chvilky. Ty vole, tak jako to je hnedka jako super, když ten skate tě dovede k tomu. A co víš, v čolda třeba se tím bude živit. Musíš prostě se tomu věnovat. To je jenom o tom tomu věnovat ten čas. No. Javor, že jo, taky. Malování. A to malování ještě využívá k malováním skateových designů. Lavír obecně. Je to jako strašně rozmanitý. No. Tak povídejte. Co tady máme za sortu lidí? Čemu se věnujete? Nebo takhle. Možná nemusíte říkat teda, co děláte, ale tyjo, to by tady vrní telefon. Ale... Honza by už skončil live stream asi. Tyve, ona nám Honza navrátil. Mám to zvednout. Zvedni to, ale to nahlasi tady. Tak večkej. Když tak nám dejte vědět, jestli to nějak ruší, když tak to vypneme, jo. No, no jasně. Tak večkej. Čau Honzo, hele, jsme zrovna na live streamu, můžeš něco říct? Jde tě slyšet. Co mám říct? Jo, můžeš všechny pozdravit, já to tady zesílím. Zdravím všechny na live streamu na podcastu Twitch. Nazdar Honsku. Vám už skončil live stream, co? Už vám skončil live stream? Teď nám skončil live stream, no, po třech hodinách skoro. Tyve, my ještě jedem, no. No ale koukal jsem, že jsme měli víc lidí než vy. No, měli jste to slaboučký, kluci, ty vole. Kolik? No, to má málo. Kolik máte? Hodně. V jednu chvíli jsme měli 1200. No, tak to mi tež tak nějak, ne? No, přesně. Já myslím, kolem litru, no, myslím. Já myslím, že teďka to je tady nějak 33 tisíc, tak nějak. No. A tak chápu, byl to první live stream, no, tak začínáte. Právě. Snad se dostaneme na takový level, jako máte vy, no. Přesně. Ale ještě pár live streamů a bude to, no. Je to tak. Keep going. Lidi tady píšou do komentáru, že máš pokračovat s mluvením, tak můžeš k mě něco říct ještě. Ne, já nevím, co mám říct, já jsem tě právě chtěl zavolat, jestli se mi jdeš někam najít. Ale mega bych dal Lidlu, no. Ale tak, musím... tak dojď tady jako host a dáme pak nějaké jídlo. To už
už asi ne. Je to tady 40 minut, to je úplně druhý straně. To bohužel nedám. Ber to jako trénink. No. Na ten další livestream, jo? Tak. Tak. To bohužel dneska nedám. Honzo, pojďte k nám. Kdy bude další video na YouTube? V sobotu. V sobotu 17.00 vychází video ze streetu z Los Angeles. Oh yeah, ze streetu. Tak to se budeme těšit. Yeah. Tak, dneska jsem na to koukal v produkci u Vincenta a vypadá to dost líp než to první, takže mám z toho mega radost. Takže příští týden ve Skate News si určitě proberem. Yes, jsem zvědav na tvojí to upřímnou reakci. Záleží, co tam je za triky, vole. Jestli tam není svěžára, tak nic. Tak. No, uvidíme. OK. Tak jo. Dobrá. Tak jo, děkuji za pokec a zdravím diváky. Mějte se nejlíp a čus. Tak jo, měj se, čágo. Nice, ty vole. To mě vlastně jako napadá, že se můžeme občas někoho, jako, protože ten mixák, který máme vlastně ohledně zvuku, mm-hmm. tak tam je možnost připojit telefon. Ale musíme si pořídit sluchátka. Takže děkujeme, že jste nás dneska podpořili, protože to si myslím, že už by na nějaký jako sluchadla klidně jako stačilo. A v tu chvíli, když bychom i na něco koukali, co by nebylo blbý ohledně práv, tak bychom mohli už i jako zvukově a zároveň, kdo by se nemohl fyzicky nebo to, tak bychom ho mohli i takhle jako připojit. Hele, možností, co s tímhletím formátem jde dělat, je vícero. Takže já si myslím, že se máte na co těšit, protože mimo tohle všechno, o čem se teďka tady bavíme, tak počítejte s tím, že bude nějaký ten prostě super dlouhý stream, o kterém už tady jakoby mluvíme třetí týden. Jen to prostě musíme domluvit jednak s klukama, protože by to třeba bylo ještě jakoby i s dalšíma jako lidma, že tady bychom nebyli jenom my dva. Jak se tady střídali. Tak. Takže věcí vymyšlených prostě zas. Na sluchátka. Ale Pavle, počkej, ale ty už jsi posílal, tyjo, zase jako pozor, jo, zase vás nechceme úplně takhle děkujeme, ale abyste pak ty vole neříkali, ty vole, koukal jsem na ty Skate News, stálo mě to tolik, vole. Takže děkujeme, ale zase jako opatrně, to je na sluchátka. A já si myslím, že to, co dneska už jsme třeba děkujeme, co jsme už dneska vlastně dostali od vás, tak to už by normálně na ty sluchadla stačilo. Možná. Já myslím, že úplně v pohodě. Jako já se úplně v těch cenách takhle jakoby sluchátek neorientuju, ale myslím si, že nějaký prostě jenom s dlouhým kabelem. To dáme, protože v tu chvíli to bude zase o něco lepší. Nice. Dobrý, jste se dneska rozjeli. Ty témata byly dneska prostě. Vždycky jsme něco jakoby otevřeli nebo to. Každý týden vlastně takhle cedem ty Skate News a víc se utvrzuju v tom, že jakoby tohleto je teďka jako v tuhle chvíli věc, která mě prostě asi baví nejvíc, ty live streamy, protože tam je přímá vlastně interakce jako s váma. A zároveň i takhle, když se tady jako bavíme, probíráme věci. Je to bomba. Takže já si myslím, že můžeme už teďka s jistotou říct, nebo beru teďka za sebe, ty to buď potvrdíš. Live streamy budou pokračovat. Že budou pokračovat, ale chtěl jsem říct, že příští středu budou další Skate News. Můžeme s tím počítat. Takže jak tady byla obava, že to nebude až na dalším streamu, jako tom velkým, že nebude stream Skate News, bude. Jedeme každý týden vycházejí věci, ve světě toho vychází víc, u nás míň. Ale jak vidíte i dneska, když toho jakoby nic moc jakoby nevyšlo, tak jsme koukli na Instagram, pak jsme otevřeli nějaký témata. Hodně to tvoříte prostě i vy. Jo, že vy nám tady prostě reagujete, dáváte nějaký jakoby feedback, nějaký protinázor, něco. Není to o tom určitě, že bychom chtěli, no, abyste nám tady jako kejvali, říkali, jo, to je super, takhle to je. Pojďme tady klidně prostě jakoby debatovat, dávejte nám právě takhle, jakoby oponujte, protože v tu chvíli je to hnedka jako plodnější a může z toho prostě vzniknout něco jako zajímavého. Konekce a ta interakce je jako velmi důležitá, si myslím. A nějaké vlastně, reálně tady vlastně člověk bude nějakou komunitu, víš? Hmm. A to je na tom fajn. A může být i větší a může to být i lepší. Takže určitě je super, že vlastně pořád tam jsou nějaké jako možnosti a způsoby, jak to ještě jako vylepšit. A my vám děkujeme takhle za podporu a za nějaké nápady, které nám dáváte, za videa, které nám posíláte. A budeme se těšit určitě zase na další streamy.
Yes, děkuji Marcelovi za takhle ještě příspěvek další. Ještě mě vlastně napadá, že možná trošičku, když víc zabředáváme do těch jakoby live streamu, tady do těch věcí, já se přiznám, že v tom nejsem absolutně nějak jakoby kovanej, nebo jak to jakoby ty věci funguje ohledně jakoby členství a nějakých potom třeba výhod v rámci těch live streamů, jo, co by byste mohli třeba využívat. Protože nepředpokládám, že bychom třeba obsah, který teďka máme na Hero Hero, přesouvali sem na YouTube právě jakoby pro členy nebo něco takového. Řeknu na rovinu, že YouTube je v tomhle tomu prostě svině, berou si fakt hodně oproti třeba jako Hero Hero. Ale na ty live streamy by to mohlo prostě být asi pro něco jakoby dobrý. Takže musím si o tom něco jakoby načíst, pobavit se s pár lidma, kteří vím, že se jako tady tomu třeba jako věnujou, aby vy jste z toho měli ještě nějaký jakoby lepší zážitek. Umíte nechat chat v záznamu videa? Není tam. Já si myslím, že tam je. Fajn, ale... On tam je, akorát když máš komenty pod tím videem, zkus otevřít teďka jenom si minulý Skate News. Protože on tam nějakou dobu to tam zůstává, akorát to tam možná nezůstává jakoby celý. Takhle, s tím Switch podcast. YouTuber 30% taky streamu a je to na pytel, ale není asi lepší platforma na stream. Nebo takhle, nemyslím si, že bychom šli jakoby se streamama někam takhle, jinam. Jo. No, jo, beatbox tady? Ne, dej normálně živě. A dej to, no. A jenom když máš komenty. Jo, tak a ono nedává to tam... se to někde, víš, tady vždycky bylo prokliknutí, no, že se ti objeví. No ono, to je během jako live streamu, ale já si myslím, že ten chat tam nějakou jakoby chvíli zůstává, já nevím, dám příklad třeba hodinu a pak teda asi zmizí. Tak já schválně zkusím mrknout. Jak to bude vědět možná. No, zkusím mrknout do nastavení, aby právě v tu chvíli to tam furt jako bylo. Online klubuje a tady chybí. Zajistíme. Ale myslím, že jsem tam právě jakoby viděl, ale možná to tam bylo vlastně jenom třeba první hodinu potom, co se to jako dalo jako záznam. No. Takže tohleto všechno prostě promyslíme. Jde o to, že nad tím prostě nějak jakoby přemýšlíme, aby to i pro vás bylo prostě jako zajímavější, nebo když už nás že tady... Občas vlastně tu zprávu celou nepřečteme, že jo? A teď lidi jako neví, na co moc reagujeme třeba občas, víš? Jo. Tak je pravda. Takže jsem chtěl jenom vlastně říct, že nad tím jakoby přemýšlíme, chceme to nějak prostě ladit, aby pro vás to bylo jako zajímavý. Určitě jestli to nebude ty live streamy přesouvat někam jinam, než jako na YouTube, to bude prostě probíhat tady, ale napadlo mě ohledně toho členství, že by tam potom mohly být prostě nějaký třeba jako výhody pro vás, když nás třeba i takhle jakoby podporujete, ale jak říkám, nejsem do toho úplně jako zasvěcený, tohle to úplně najetý nemám, ale prostě jenom takhle, no, abyste věděli, že nám to není prostě jedno. Chceme, aby to bylo lepší a lepší. A jak jsem říkal, mimo takhle standardní Skate News, sem třeba někoho pozveme, za sebe doporučuji číst ty otázky a hned na ně odpovědět. Někteří jen posluhy. Yes, díky za feedback. Budem na to myslet. Zároveň řeknu na rovinu, že občas je pro mě jako těžký, když třeba se o něčem bavíme a už tam jakoby po oku vidím nějakou otázku, tak se jakoby... Nechceš odejít od toho tématu zároveň. Ale zároveň nechci, aby to jakoby zapadlo třeba. Jo. No. A pak se tam brodit s otázkama, že nahoru a tyjo, kde byla ta otázka. Právě. Myslím, že je fajn jako dojet vždycky jedno téma nebo jedno video, kouknout se, jestli tam je co je, přečíst to, odpovědět. Yes. A když nic není, tak jedeme dál. Tak jo, tak příště aspoň další nějaký progres. Yes, takže plánů, jak to vylepšovat, je hodně. Věřím, že se nám to bude dařit. Jak jsem říkal, za týden se uvidíme u dalších Skate News. Zároveň už dopředu vlastně říkám, že 7.4., což je příští víkend, myslím, že to vychází, tak bude zase velký livestream s klukama v rámci podcastu Switch. Myslím, že tentokrát to budu jenom já, Mára Prokeš a Kuba Broš.
takže tam máme taky připravený nějaký témata, takže to, co prostě pro vás máme, je docela dost, zároveň epizody na Hero Hero s předstihem a tak dále, tohle všechno znáte, takže tohle všechno takhle, co od nás máte, a my děkujeme, že nás takhle podporujete. Před live streamem, kdybyste nevěděli, co dělat, tak je slavnostní otevření nového skateparku v Rakovníku, 3.4. od 14:00, to jsme tady zapomněli zmínit, takže když tak koukněte na Skate Rock, koukněte na Czech Skateboarding, tam je taky post, jsem dával, takže aspoň máte plán takhle na povelikonoční nějaký jako nějakou session. Bude tam exibice od kluku a Machy a Javor, Dýplat a další, takže takže ta skateper vypadá teda zajímavě. Těším se, až tam taky zajezdím. Yes. A děkujeme Ondřejovi. Nároční snack. Nároční snack. Jako dneska jste tomu dali fakt na prdel. A myslím si, že úplně, s přehledem jsme sfoukli toho Davida. Jako se týče donatu a všeho. Nazdar, ty vole. I Honza bez tak volal, protože chtěl přijít sem, ty vole. No, to jasný. Jasný. A potom ne, to už 40. Ne, dělám si prdel. Takže jo, děkujem, že jste byli tady s náma. Uvidíme se teda zase za týden. Pokud vás cokoliv napadá, klidně pište teďka v tuhle chvíli, když to bude záznam, už do komentů nebo do zpráv. Označujte nás, posílejte nám věci, na které bychom se tady měli podívat. No a jestli chcete ty videa, o kterých jsme se tady bavili, vidět, tak nezapomeňte, že budou v popisku. Tak. Já jsem rád, že vlastně i třeba Kuba Karlík, který mi nějak jako měl nějaký feedback na naše Skate News, tak samozřejmě... Jo, vidíš, on je taky něco psal. Jsme rádi, že takhle máte nějaké připomínky nebo nějaké opravy. Jo? Může se stát, že řekneme nějaké hovno, které vlastně vůbec není pravda. Snažíme se vám dát, co nejvíc víme. A to, co nevíme, nebo může se stát, že něco prostě nevíme. Nevíme všechno, jsme pořád lidi, je to live stream, takže může stát, že se přeřekneme, řekne nějaké prostě hovno. Takže děkuji i Kubo Karlíkovi, ten mě trošku jako i opravil ohledně spod videjka, že to netočil Pepa Košťál, ten měl additional filming, ale hlavně se to zasloužil hřivna. A stejně tak vlastně zmiňoval i toho Chase Weba, jak to vlastně bylo, jo, takže my jsme tam nějak možná popletli s tím Killendedem, že to bylo třeba 5 let zpátky od té kauzy od Chase Weba. A vlastně to se stalo, ten Chase Web se stal na party od Nigeha, no prostě jako jsou tam různé věci, které občas takhle jako zmíníme třeba špatně, takže berte to taky s nadhledem, to je message dnešního live streamu. No spíš prostě, když víte, že třeba řekneme píčovinu, tak nás klidně opravte. Jo. Tak. Tak. A mě právě Kuba psal taky nějaký témata na velký live stream, takže jak jsem říkal, 7.4. se na to můžete těšit. Takže tohle je teda z dnešních Skate News všechno. Děkujeme všem, kteří jste tady s námi byli. Vy, kteří jste vydrželi až do konce, jste prostě držáci, vážíme si toho a vidíme se zase za týden. Takže díky moc a u další Skate News. Čus. Děkujeme moc, mějte se nejlíp. Čau.